Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Obyvatelstva Evropy. A tam je několik kroků,
musím říct, když tam dáte mé jméno a toto také tam přímo, nebo odkaz na stránkách Aliance národních sil, přímo ten materiál. A tam jsou určeny jednotlivé časové úseky a jednotlivé kroky, máme tam uvedené i strany. Kolik teda těch milionů obyvatel má přijít do Evropy, aby bylo nahrazeno to původní obyvatelstvo. A jsou tam různé časové varianty a jedna z nich, a ne ta nejvyšší, je, že do roku 2050 musí Evropa přijmout 159 milionů migrantů. A proto jsou nám podstrkávány všechny tyhle ty úmluvy, a to se netýká jen toho Istanbulu, ale i mnoha jiných, aby prostě tady ta populace původní evropská neexistovala, protože dochází k gigantickému. A opravdu ze strany OSN, to jsou oficiální dokumenty, to není nic tajného, řízenému sociálnímu destruktivnímu řízení té lidské společnosti. Že jakýkoliv řád, který je vytvořen na základě přirozenosti a poznání, a chromozomy jsou tedy určující, tak najednou jsme v takové situaci úplně nelogické, že my ho musíme bránit. My musíme bránit to, co je vlastně dáno přírodou a přirozenost. A musíme to bránit na základě těch hodnot, aby nedošlo symbolicky řečeno k podobě. A ta obrana, současná obrana vůbec přirozeného řádu nyní vyžaduje vnitřní sílu, přísnost a sebeovládání. A to jsou všechny ty vlastnosti a všechny ty ctnosti, které ale ti kosmopolitní liberálové a kosmopolitní liberalismus popírá. Protože tam je ta idea, ta svoboda ad absurdum, jak tady zaznělo, že si třikrát změníte pohlaví, tak jako to je tady ta správná svoboda, což je samozřejmě naprostý nesmysl. Takže bez té angažovanosti těch vnitřních, a to apeluji teď na pány poslance a poslankyně, jestli to někdo ještě mezi námi je, pro mě pana předsedajícího, že bez angažovanosti těch vnitřních přirozených sil a ušlechtilosti, ono to slovo se teda vůbec nepoužívá, ale prostě tomu tak je, která si vynutí jiné nasměrování smyslu lidské existence, než na jaké nám je teď předestíráno skrze Istanbulskou úmluvu, skrze Evropskou unii, skrze OSN. Tak prostě ten vývoj civilizace nepůjde dál, přestaneme existovat. Děkuji, to je moje poslední slovo. Ještě mě požádala pan kolega o takovou stručnou připomínku, protože jsem nedostal do diskuze, tak to je možná apelace hlavně na zdejší křídlo, část osazenstva. Jestli si tětíš lidé, kteří požadují tu LGBT problematiku, aby byla implementována do toho legislativního pořádku, že ten homosexualismus a genderismus a feminismus a podobně, že zároveň jsou tu dětiš lidé, kteří podporují pronikání toho radikálního islámu do Evropy, ale že se to naprosto protiřečí, protože když je to zpravdu, tak to je všechno. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za pozvání, dámy a pánové. Všechno bylo řečeno vlastně už. Já jsem souhlasil s veškerou kritikou, která tu zazněla. A co bych tomu mohl říct? Víte, ten problém je velmi jednoduchý. Stále slyšíme o lidské přirozenosti, o lidské tradici, o rodině jako základu společnosti, ale ten progresivistický liberalismus, nebo jak to nazvat, on moc liberálně není, jak víme, je to represivní tolerance, jak to si napsal Marcuse, ten neuznává lidskou přirozenost. To má obrovskou tradici v Evropě. To už vidíme u Hegela, vidíme to u francouzské školy, která byla založena v 20. letech, cestovala se celá do Ameriky. Marcuse, Adorno, Horkheimer, Fromm, že a další, každý, kdo studoval
vývoj evropské dějiny ví, že ta Evropa je rozpolcená na dvě části. Je tady teorie totální evoluce, která se objevuje u Marxe, kde ty změna výrobních prostředků vlastně mění lidskou mysl, mění vědomí. Všechny jsme závislosti na tom vývoji. Je tady víra, že člověk tvoří sám sebe především. Jo. To je víra, která se obrací proti Aristotelovi, proti našim kořenům. Když jste mluvili o kořenech, tak ty kořeny jsou Jeruzalémě a v Athénách. A toto, tento moderní svět naprosto popírá. Čili žádný apel nebo žádná inspirace lidskou přirozeností nám nepomůže. Nemá smysl do lidské přirozenosti lidem, který neuznávají. Ja? To je ten základní filozofický nebo politologický problém s tímto progresivismem. Já sám nevím, odkud se ta nenávist vzala. Sledoval jsem tu literaturu, právě ty zákonské školy, ta se odvolává na Marxe, že jo, Marx se odvolává na Hegla, tam to úplně tak není. Vznikla tady v Evropě nenávist proti vlastní civilizaci. Těžko říct, jaké má kořeny, taková ďábelská nenávist. V té Istanbulské smlouvě se tady často argumentovalo tím násilím na ženách, tam o to vůbec nejde, tady byly řečeny. Bylo jasně řečeno, že nebo ten rozvrátit tu rozvinu, rozvrátit tu takzvanou přirozenost. To je jenom taková les, taková záminka s tím násilím. Tady jde o daleko hlubší a zásadnější věc, ale nevím, proč ta nenávist vůbec ty naší civilizaci vypukla. Proč u toho Marxe a pak později u těch neomarxistů a pak u těch dnešních progresistů to není totéž, jo, to mění neustále. Proč je tam ta víra, že prostě když zničíme tu naši společnost, která dala světu největší bohatství, největší svobodu, největší práva, jo, nejlepší politický řád, demokracie a svobody, které nežije ani Číňan, ani Jind, ani většina lidí na světě, proč je tento řád tak nenávidí? Proč nás tak strašně nenávidí? A proč odmítají ten aristotelský telos, to, že příroda naznačuje účel člověka? Ten účel je evidentní, ten účel je podle řeku pěstovat své cnosti, snažit se dostat na tu nejvyšší možnou lidskou úroveň, kterou umožňuje psyché, umožňuje vědomí člověka, ale člověk není zvíře. Dnešní tendence je stlačit ho zpátky darwinisticky k tomu zvířeti. A tomu říká svoboda. Tomu říká svoboda. Já tomu říkám libertarismus nebo voluntarismus. A v této svobodě má existovat naše společnost. To nemůže. Je to její zánik. A je možné, že už ta naše civilizace tak unavená, že to, co tady slyšíme, je vlastně výron její smrtelný křečí, který se zmítá, a že prostě není cesta k ušení. Dobrý den, měl bych asi něco dělat se svojí fyzičkou, protože jsem vyběl jenom tady pár stylů. A už jsem zadýchaný. Tak, no, já bych nejdřív chtěl poděkovat za pozvání na tento seminář nebo konferenci. Myslím si, že takových akcí by mělo být co nejdřív, aby jsme si skutečně vyměňovali ty věci, ty fakta tak, jak jsou, aby zazněly i různorodé názory a aby my jako poslanci jsme se tady nerozhodovali jenom podle těch novinových titulků, jak to tak často chodí. Já jsem se k tématu Istanbulské úmluvy i manželství pro všechny vyjadřoval opakovaně, takže ty moje stanoviska znáte, konec konců jsem na téma politické korektnosti napsal knihu. Jak vidíte, my poslanci jsme tak zmatení, jsme v tomto domě, v této budově, že já jsem původně se odešel dolů na jedno jednání s tím, že si tady v zaparkovaném autě vyzvedu tu knížku, abych vám se s ní tady pochlubil. Na to jsem samozřejmě zapomněl v momentě, kdy mi začaly chodit SMSky, že už jsem na řadě a že už mám mluvit, tak jsem rychle vyběhl bez té knížky, ale můžete se podívat, jmenuje se to Šílenosti doby korektní.
Jinými slovy, já už jsem si k tomu řekl svoje a já si tímhle si způsobem teďka to nebudu dál opakovat. Ne, chtěl bych říct něco jiného, nějaké myšlenky. Já většinou, kolegové mě znají, nemám připravený žádný projekt, že bych něco četl, ale spíš jedu z nějakých poznámek z patra, tak jak spontánně cítím, že by to zaznít mělo. A tady z toho, jak jsem seděl zámhle vzadu a poslouchal jsem ty řečníky a záměrně jsem si tady nesedl dopředu, protože když je člověk vzadu, tak slyší tu atmosféru toho sálu, tak je to přece jenom taková přirozenější zpětná vazba. Tak já bych vám tady k tomu řekl několik věcí, které mě v té chvíli napadly a které se mi už v hlavě rojí nějakou dobu. K těm oběma tématům, které bych dal do toho pytle politická korektnost, tak mě napadly čtyři věci, které my prožíváme v současné době. Je to paradox současné doby, vysvětlím potom, černobílý svět, já jsem to nazval dalmatinský svět, podle toho psa, dalmatinské vidění světa, černobílé, relativizace a poslední mlčení lidí. Když to vemu od zhora, ten paradox doby, co je na tom vlastně celé zásadní, a už jsem to psal v knize, je, že my vlastně žijeme v neuvěřitelném paradoxu. My na jedné straně tady přijímáme různé ty kvóty, pravidla, téměř cokoliv je diskriminace, téměř cokoliv, co někdo řekne, tak se někoho dotkne. To bych já se musel úplně zbláznit, kdybych mě se dotkly všechny ty věci, že mi píšou, že jsem malej trpaslík, skřeček a tak dále, když už jim dojdou ty argumenty, já to všechno musím sníst. Jo, nemělo by se to, je to neslušný, to není politická korektnost, to je neslušný. A používají to ti lidé, kteří naopak ta politická korektnost je pro ně mantra. Tak to je zajímavé. Tak na jedné straně tady máme všechny ty různé diskriminace a genderová politika, genderově neutrální výchova, kvóty pro ženy a podobně. A na straně druhé už v Evropě máme části, kde ty ženy nemají vůbec žádná práva. To jsou takové ty no-go zóny a podobně. A dokonce zase, když to vemu k těm menšinám a k jejich diskriminaci, tak my tady bojujeme proti té diskriminaci, budeme pronásledovat pravděpodobně i trestně právě do budoucna, jak jsem slyšel, na straně jedné a na straně druhé stovky kilometrů od nás na jich je homosexualita ještě někde trestána smrtí nebo vězení. To znamená, my žijeme v tělesných paradoxech, které jsou na jednom místě. A já prostě jakoby se neustále ptám v tom veřejném prostoru, jak je tohle možný. Jak je možný tohle, že někomu nevadí. Že v jednom čase, v jednom prostoru, my někoho pronásledujeme za nějakou drobnost, aby pár metrů, pár kilometrů od toho vlastně někdo bez jakéhokoliv trestu skutečně diskriminoval, skutečně pronásledoval. To znamená, že my docházíme k tomu, že ten paradox doby je také o vyprazňování těch slov. Těch slov, které tady byly promítnuty několikrát, jako xenofobie, homofobie, rasismus, nesnášenlivost a podobně. Že dneska už to používá úplně totálně na všechny. Na všechny ty, kteří mají jiný názor. To znamená, že se to úplně vyprazňuje oproti těm, kteří jsou skutečně nesnášenliví. A ty vedle toho můžou normálně žít, protože nikdo do nich nejde, protože jsou, jak jsem četl, nevím, jestli to bylo tady od pana profesora nebo od někoho jiného, příklad z Velké Británie, že je i hierarchie jakoby preferovaných menšin. To znamená, že když pak ta jedna menšina si dovolí na tu druhou a je v té preferovanější verzi, tak má větší šanci na úspěch. Tak to mně přijde jako zaznamenání hodné jako první bod. Druhý je ten černobílý svět. A to mě hrozně baví, upozorňuji na to skoro v každém druhém projevu a jsem tím celkem otravný. To je to vidět, že někdo je to úplné dobro, někdo je totální zlo. Ten, kdo je proti přijetí a ratifikaci Istanbulské úmluvy, jakoby snad hájil násilí na ženách. No to takhle přece vůbec není. Ten, kdo je proti manželství pro všechny, a já tady teďka vidím tu paní, slečnu. Ona už konže odešla. Jo, vlastně já jsem jí potkal na schodech. Jo. Na tak já jsem jí chtěl říct, já jsem tady navrhoval
kompromis, práva ano, manželství ne, to je to, co, po čem ona volala. Ale ti aktivisté řekli, my jsme buď všechno nebo nic. Takhle stála ta otázka. To není o narovnání práv. Kdyby to tak bylo, tak by za to zatleskali. Musím říct, že všichni přátelé v mém okolí, kteří jsou homosexuálové, tak to takhle vnímají, takhle to cítili. Ale ta aktivistická, to je ta viditelná část, která se dostane do těch médií, řekla, ne, my jsme buď všechno nebo nic, je to o symbolech. Já jsem to přesně, je to o těch symbolech. Takže já jsem ten svůj návrh stáhl, takže já bych to té slečně tady jakoby sdělil, že to, po čem ona volala, tady na stole bylo, už prostě není. A takhle to je, ten černobílý svět, dobří, špatný. Dokonce si troufám říct, že už jen to, že se zúčastňujeme této konference, tak budeme o nálepkování. Bez ohledu na to, co tady řekneme. A já musím říct, že já trpím velkou autocenzurou, že se to hodně hlídám i u sebe na Facebooku a na Twitteru. Já vám za chvilku pak něco přečtu, já jsem si to tady připravil. A i přesto takovouhle nálepku můžeme dostat. To je právě to, ten černobílý pohled. Relativizace, to je ta třetí věc. No tak to je, o tom je vlastně celý obsah toho dnešního semináře. Dneska se vlastně relativizuje úplně totálně všechno. Já to uvádím té knížce. Muž, žena už vlastně není. Dneska jsou kategorie otec, matka, rodič, jedna, rodič, dvě. V Německu už není učitel, učitelka, ale je vyučující. A tak dále, a tak dále. Těch příkladů, dámy a pánové, to, co se zrušilo v tom londýnském a newyorském metru, že už není dámy a pánové, ale je to dobrý den všem, nebo něco takového, tak už to přijala i jedna letecká společnost. Takže ono se to tímhle způsobem rozšiřuje. Já jsem to zase té sledeče tady chtěl říct, že to přece co je urážlivé na dámy a pánové? Nic. Ano, jestli tady, já jim to říkal kolega Foldina, že jestli jeden z 10 000 se tím cítí nějakým způsobem diskriminován, jo, nevím teda jak, protože tam přece, rozumíte, to je právě vidět, že se pod tím vidí věci, které tam nejsou. To neznamená dámy a pánové a ten zbytek, kteří se nevidí ani jako dáma, ani jako pán, tak ti nezdravíme, nebo něco takového. To přece tam v tom není. Jo? To zvukomalené ladies and gentlemen je přece krásné, a kdo se v tom nevidí, tak se v tom nevidí. Ale to přece není ta diskriminace, to není ta urážka. To jako kdybych já chtěl, že tady, protože jsem malý, tak bych měl mít podstavec, abyste mě všichni viděli, jinak jsem diskriminovat. Jo, rozumíte mi? Já jsem jako příklad právě uvedl, my tam totiž ve sněmovně takový stupínek máme. Jo? Pro nás menší poslance, já ho nevyužívám, ale já jsem uvedl jako příklad, jak se dá k tomu dobrat. To, co my dneska zažíváme. Buď, to nebudu řešit nijak, jako to řeším já, takže já jsem tam takhle, tam ten poslanec je trochu vyšší. Ke mně patří. Zase někdo mě říká metry a mluvíme se metrů nebo něco takového. Druhá varianta je ta, aby jsme upravili a někomu pomohli jakoby narovnat nějakou míru fůvozovka, no to není diskriminace, ale nějakou míru, řekněme, znevýhodnění, tak je tam ten stupínek, takový ten stupínek, jak se na tom cvičí, takový to, znáte to, jo? Takový to tancování, aerobik nějaký, já to neznám, jo? Tak to je spíš pro dámy, ale nechtěl jsem být genderově nevyvážený. Tak ten stupínek je vlastně pomoc. No a teďka ta třetí varianta, která podle mě úplně plasticky popisuje tu dnešní situaci. A to je to, že já bych mohl teoreticky říct, já odmítám ten stupínek, protože vlastně vizualizuje to, že jsem malej. Tím, že na něm vlezu, tak jsem výš, tak to vizualizuje. Takže já bych chtěl, aby se sesekl ten podstavec. Jo, rozumíte mi? Takhle tam směřuje ta dnešní doba. To znamená, že kvůli těm pár drobnějším poslancům, nevím, kolik nás tam může být takových 10, třeba, který jsme jako menšího zůstu, kteří využíváme toho, no já ne, ale oni ho využívají toho podstavce, tak bychom chtěli, aby kvůli nám, stejně tak jako kvůli tomu jednomu člověku z 10 000 se změnilo, dámy a pánové, to hlášení,
tak se sesekne ten podstavec, ale pak samozřejmě to bude hrozně diskomfortní pro ty, co jsou vyšší v průměru, že jo? Tak tam budou koukat, takhle bude mít jejich pupek a tak dále. Takže no a to je přesně ten krásný příklad. Takže já chci-li narovnat tenhle ten můj jakoby handicap, tak prostě přijmu ten stupínek a jsem rád, že mám ten stupínek a mám volbu na něj jít nebo nejít. A ne to, že prostě bych chtěl udělat nějaké opatření, které ovlivní všech ostatních 190 poslanců, kteří to nepotřebují. A to je přesně ta relativizace dneska úplně totálně všeho. Ta poslední věc je mlčení. No, to je přesně ono, protože většina lidí mlčí. Většina lidí mlčí, protože to neřeší. Tak z toho vyplývá, jakoby, že to nikdo, jakože to nikomu nevadí. Ale ono to samozřejmě v té společnosti probublává. A teď jde jenom o to, že a já jsem rád, že pořádáme takovéto semináře a konference, aby to prostě ta energie jakoby šla trochu ven, aby jsme se o tom bavili aspoň, když už nic. Protože až to pak jednou podlouvá, může být zcela zásadně pozdě. Může být pozdě. To znamená, že typicky, teďka zase další příklad, že z těch dámských vložek zmizela tam ten symbol Venuše, protože někdo se cítil, že ty vložky nepotřebují jenom ženy, nebo dokonce, jak někdo opravil, že nemenstruují jenom ženy, ale i muži, co se cítí jako ženy. Tak prosím, teď jsem to neřekl jako vtip, to bylo normálně reálná věc. Jo, tentokrát jsem nechtěl zažertovat, je to tak. A představte si, tak oni ten symbol z toho dali pryč, ale je to proto, že ty ostatní, vám je to jedno. Vám, že nám to kupuje, tak vám je to jedno, tam je symbol nebo není. No a tím se nikdo nepozve, tak když se ozve, ten, komu to vadí, ten jeden z 10 000. Takže já jsem té slečně tady chtěl říct, to přece není nikdo nikoho nepronásleduje, nikdo nikoho nechce převychovávat, jako mě chce islamská úmluva převychovávat, jak mám vychovávat genderově neutrální svoje děti, k tomu se ještě vrátím, když mi pan předsedající nevezme slovo, tak... ale to tady přece nikdo nechce. To tady přece nikdo nechce. Ale zároveň přece nikdo zároveň nechce, aby zmizely takovýhle symboly, aby se tady všechno relativizovali, protože jeden z 10 000, jeden ze 100 000, já to neznám ty poměry, se cítí být uražen tím, že je symbol Venuše na vložkách, tím, že se říká dámy a pánové, tím, že když vyplňuju něco někde směrem ke školství, tak je tam napsaný otec, matka. No tak dobře, tak někdo se necítí, tak já si to třeba škrtne. Tak tam bude rodič jedna, rodič dvě, ale v té chvíli bych se měl ozvat já. A já se pak v té chvíli ozvu, když budu muset se hádat s manželkou, jestli jsem teda rodič jedna nebo rodič dvě. A aby to bylo takové neutrální, tak bych měl rodič jedna, rodič A, že pak jsou oba dva jakoby na stejný úrovni. Takže za mě Istanbulská úmluva, to říkám od začátku, je více než o ochraně žen, je o ideologii a zeštvávání žen a mužů. Já bych tady připomněl článek nedávný, který vyšel, že 600 mužů loni požádalo o úkryt a téměř třetina prohlásila, že čelila někdy týrání, což je teda mimochodem zajímavý. Jo? Takže se to týká žen i mužů, prostě se to týká starších lidí. Já 15 let pracuji se zdravotním postižením, handicapovanými dětmi a podobně. Prostě pod tou slupkou toho dobra se tam skrývá právě ta ideologie, která je podle mě nebezpečná. A já stále dokola opakuju a tady tu otázku řeknu už po 45. Asi mi na to nikdo neodpoví, je, co v našem právním řádu chybí, co nám Istanbulská úmluva přinese. A pokud něco takového je, což já můžeme říct, že třeba ano, tak proč my to do toho právního řádu nedáme sami od sebe? Proč třeba nezměníme způsob, nevím, šetření orgánů činných trestním řízení, když se jedná o nějaké citlivé věci, třeba znásilnění a podobně? Proč nedáme víc peněz na azylové domy? Proč třeba lépe nepracují OSPODy a tak dále? Pojďme se o tom bavit. To jsou konkrétní věci. A to podle mě nám Istanbulská úmluva nedává žádnou přidanou hodnotu. Já i tam tu přidanou hodnotu nevidím, ale vidím tam ten mínus v té genderové ideologii a politice. Já jsem byl, máte slovo, na téma politické korektnosti. To byla docela zábava, musím říct, a ještě zábavnější byla,
potom ta rozprava, která se dělá mimo kamery. Já jsem se tam zdržel, že my jsme byli spolu tady, já jsem se tam zdržel asi hodinu a půl a to byla hrozně zajímavá vizita paní docentka z Filozofické fakulty. Mi vlastně říkala ten příklad, jak by ta výchova měla probíhat. A něco už tady říkali kolegové přede mnou, a já jsem teda nevěřil svým uším, že vlastně to, že já jsem mě ptala, s čím se rájím musím, já jsem řekl s autíčkama, jo, úplně přirozeně. A ona říká, a to je možná chyba, dal jste mu na výběr. A já jsem říkal, jako, jakým způsobem, jakože mám tady dát autíčko, tady mám dát panenku a on si vybere, nebo ne, prostě on chtěl odmala autíčka, tak mu kupuju autíčka, kupuju mu značku Hot Wheels, kdyby teda chtěl někdo jako, on to zná na spaměť, má jich asi 230, když mu koupím nějaký, já si to samozřejmě nepamatuju, tak on okamžitě spatra ví, že ho má nebo nemá. Prostě má k tomu vztah a já ho nenutím to kupovat, ale určitě nebudu dělat jako někde, jako buď to nebo to, a on teda si vybere to, a já bych měl více vědět, že to bylo nejistý, tak mu začnu kupovat i to druhý, aby měl tu volbu. Tak asi takhle se vedla ta rozprava tam. Já to vůbec nechápu. Já jsem jako příklad toho, na co možná oni narážejí, ti kolegové, kteří tohle z toho hájí, dál něco jiného. K nám na návštěvu zrovna včera byla, protože jsme měli oslavu, jezdí taková kamarádka mých dětí ze školky a je to holčička, hrozně ráda hraje fotbal. Úplně se na to těší, prostě jo, hráli jsme včera 2 hodiny. A já jsem jako příklad uváděl, že já bych se nepřístojně choval v momentě, kdyby ona mě poprosila stejně, tak kdyby se hrát ten fotbal, protože se na to cítí, těší celý týden, a bych řekl, ne, holčičky fotbal nehrajou, fotbal hrajou jenom kluci. Tak kdybych já použil ten stereotyp, tak pak bych tomu rozuměl. Jo, takhle. Ale takhle to přece nikdo nedělá, já jsem byl rád, ona šla, tím pádem prostě zmagnetizovala všechny ty ostatní děti, které líbně se koukaly na tu televizi. Šli jsme na všichni 2 hodiny, perfektní zábava, ona byla nejaktivnější, nejakčnější. Prostě nejvíc hrála fotbal ta holčička. Nikdo se z toho nehroutil, nikdo nikomu nic nevnucoval, jo. A přišlo mi to úplně přirozený, ale já k tomu doprčit nepotřebuju ani Istanbulskou úmluvu, ani nějakou genderově neutrální výchovu, ale selský rozum. Prostě když chce hrát fotbal, tak s ním budu hrát fotbal. No, a teďka pár věcí naposled, já vím, mám asi směřovat, pan předseda se na mě kouká přísně, tak já vám tady k tomu ještě řeknu k té politické korektnosti takové jenom pár poznámek. Za mě ta politická korektnost se teďka v poslední době docela posouvá, musím teda říct. Už to není jenom o tom honění někdy těch absurdních pravidel a řešení někdy absurdních diskriminací, v úzovkách diskriminací. Ale posouvá se to podle mě, že už dneska i ta politická korektnost směřuje jakoby selektivním způsobem. Z hlediska nálepkování, paušalizace, z hlediska principu kolektivní viny. Jo? To znamená, že ti, kteří bojují proti nálepkování, sami nálepkují. Jo? Sami nálepkují. Já jsem si tady třeba připravil, například, představte si, co nálepkují, dokonce vyhrožují. Já vám to přečtu. Jo? Co je na tom zajímavého je, že, než to přečtu, jo, že ti zastánci té politické korektnosti a toho neoliberalismu, tedy toho neomarxismu, tak oni v momentě, kdy někdo skutečně začne vystupovat primitivně, tak na tom postaví princip, že to je vlastně, že jsou takový všichni. My jsme tady minule měli seminář o manželství pro všechny a tady nějaký pán vzadu vystoupil, že je majitel penzionu a neubytovává homosexuálně nemocné lidi. To je jako nesmysl. Dobrý, já jsem dokonce tamhle seděl, jak sedí Nina Nováková, tak jsem seděl a požádal jsem všechny vystupující, aby se chovali korektně a slušně.
No, já mám prostě padni, musíme se chovat slušně, aby se to nepoužilo proti nám. No samozřejmě, že ano, že pak druhý den se to začalo šířit, to video s tím pánem, a začalo se to jako, já jsem se o to distancoval samozřejmě, ale začalo se to šířit právě tou formou, že taková je atmosféra. Ano. Na tom jednom příkladu, že taková je atmosféra, je zajímavý, já vám to přečtu, že když je to opačně, tak najednou ten argument, ale to je jeden, na tom, pan Nacher na tom nedělej ten příklad, tady nejednal se. Poslanci ANO, vůbec to nesouvisí s tímhle, já to dám jako příklad, jo? Poslanci ANO hlasovali za Křička s vysvětlením, že tomu vyprovokoval pouze milion chvílek pro demokracii. Mimochodem, poslanci ANO hlasovali za Křička, už to je lež, to není pravda. Všichni poslanci ANO nehlasovali za Křička. Znamená to, že se naprosto nebojí. Možná přišla chvíle přijít blíže do lán Průhonic na hrad úřad vlády před dům pana poslance Nachera. Mají nás za sráče, proto se nebojí. Jiným slovy, tady už někdo vybízí, aby jako přišel před můj dům a řekl, koho mám volit, koho nemám volit. Já jsem to teda zveřejnil, toto jsem to tam jenom napsal, já jsem to zveřejnil a pod tím mi někdo, místo aby to začalo oponovat, tam je jedna lež, druhá lež, ještě jakoby náznak vyhrožování, tak řekl, nemůžete z jednoho příkladu dělat, že jsou to, že to je ta druhá skupina. To já jsem ale neřekl nikde. Jenom jsem řekl, takhle vystupují ti, kteří právě bojují proti netoleranci. Takhle vystupují. Kteří bojují za tu demokracii. Jo? A najednou to je nějaký jeden člověk, jakoby nemůžete toho paušalizovat. Tady vystoupí tak prapodivně, až primitivně nějaký člověk a najednou z toho byla, že taková byla atmosféra celého toho semináře. Takhle to, rozumíte, že tady, proto vás taky vyzývám, aby jsme v těch diskusích opravdu se chovali kultivovaně, aby tady ty příspěvky byly plné faktů, informací, to, co tady bylo v těch prezentacích dopoledne, to jsem velmi, velmi kvitoval, aby nebyl prostor na to, aby nás někdo fackoval za to, že někdo ulítne, třeba emocionálně, a na tom se postaví, podívejte se, a takhle přemýšlejí všichni kritici Istanbulské úmluvy. Takže na tohle to pozor. No a poslední věc, nálepkování. Jo, to je vždycky, jo, vždycky. Největší kritika je, že někdo někoho nálepkuje. Ale jakmile člověk řekne jiný názor, tak sám je nálepkován. Jo, ty zkrátky jsme tady viděli, xenofob, homofob, rasista a tak dále, a tak dále. No a představte si, že potom, když samozřejmě dojdou těmhle těm lepším demokratům, jak jim říkám, argumenty, tak pak použijou ten největší kalibr, to teďka to krásně běží na internetu, naštěstí už si toho začne všímat i novináři, a to je srovnání s Hitlerem. Jo? Takže představte si, takže někdo jiný si všiml, že u mě na Twitteru celá řada lidí nereaguje na ten obsah, jo? Ale reagují potom na něco úplně jiného. Na ANO, na Babiše, jo? Prostě na něco úplně jiného, protože v tom obsahu nemají co na to říct. A to může být Istanbulské úmluvy, přes politickou korektnost, já nevím, jakékoliv téma. Tak nějaká paní nebo slečna udělala takovou tabulku, jakoby, on se to říká, od ebautismus, to takhle se pobavit o něčem jiném, tak udělal takovou tabulku toho, na co ty lidi reagují jinýho, než na to, o čem je řeč. A představte si, že jí někdo odpověděl, to je neuvěřitelné, kdyby Hitler tweetoval o zvířatech a zadlužených lidech, také byste se divila, že v komentářích se objevují pořád stejná a obsahově nesouvisející témata. To znamená, že ty lidi už pak ztrácí argumenty, ta drzost neuvěřitelná, jakoby připodobňovat někoho v roce 2021 v prostoru evropském, v České republice, k Hitlerovi, to je prostě pro mě naprosto nepřijatelné. To je prostě naprosto nepřijatelné. A ono se to děje. A kde jsou všichni ty morální majáci? Kde jsou? Prostě ten princip dvojího metru já tady vidím, bohužel, a jediná cesta je prostě mít nějakou míru autocenzury zároveň, ale zároveň se prostě nebát, být autentický a přirozený. Já si samozřejmě nemůžu dovolit takových sprostých slov, jako Pavel Novotný
starosta Řeporyjí, kdyby použil 10 minus prostých slov, tak řeknou, že jsem hulvát. Takže to, co u jednoho projde, u druhého nikoli. Takže ten svět je nespravedlivý, je to tak, musíme se s tím naučit žít, ale to neznamená, že se budeme vzdávat, že se vzdáme. To znamená, tady já se docela tu debatu v poslanecké sněmovně k Istanbulské úmluvě těším, protože chci slyšet ty názory i z té druhé strany. Ten můj názor je nepochvění, já ho měnit nebudu, budu to dál rozšiřovat, budu dál získávat zpětnou vazbu z různých seminářů a z různých konferencí. Já vám děkuji za pozornost, za pozvání a mějte hezké pondělí a zbytek týdne. Takže ještě jednou krásné odpoledne. Já mám pro vás připravit na dnešní den ještě jednu prezentaci, a to na to je v uvozovkách oblíbené téma manželství pro všechny. Tady zaznělo, a já zopakuji to, co řekl přede mnou pan poslanec Nacher, je mu líto, že tady mladá slečna už tu není, je to také líto, protože mladá slečna tady hovořila o právech a o tom, že teda manželství by zrovnoprávnilo ty stejnopohlavní páry. Nicméně tady přeci nemusí k tomu zrovnoprávnění dojít tím, že se uzákoní manželství i právě pro stejnopohlavní páry. Vždyť k tomu zrovnoprávnění, protože se bavíme o jednotlivých právech, přeci může dojít v rámci novelizací registrovaného partnerství. Ty práva budou nabyta. Proč redefinovat manželství? Takže to jenom tedy k těm právům. Já jako, a teďko teda vidíte celosvětovou realitu před sebou, protože já jsem asi první homosexuální homofob na světě. Tak to mě nazvali příznivci tedy LGBT neziskové organizace jsme ten. Tak jako tedy ten homosexuální homofob zcela nezaujatě říkám, že naprosto a zásadně stejně tak jako stovky jiných dalších homosexuálů nesouhlasím a odmítám manželství pro všechny. Zaprvé je to tedy z toho důvodu té roviny symbolický, ale mám k tomu jeden závažnější důvod, a to je právě ta novela zákona, která je připravená. A tato novela zákona je na rozdíl od vlastně toho zákona manželství pro všechny, například v Německu EFIA, ale jak se lidově říká, opět u nás papežštější než papež. Já se k tomu samozřejmě v rámci prezentace dostanu, ale v Německu sice bylo uzákoněné manželství pro všechny, jenomže tam je obrovský rozdíl mezi námi a tímto naším, touto naší novelou, nebo toho předkladnou českou novelou, a to ten, že homosexuálové tam nemohou, nemají možnost a nesmějí legálně, tedy aspoň přijít dítěti prostřednictvím tedy umělého oplodňování. Prostě tam je to z toho vyjmuto a je to tam striktně zakázáno. Tak já tedy začnu s tou zmiňovanou prezentací a tady jsem vypsal tedy důvody, co vlastně se změní přijetím té novely zákona 89/2012. Změní se tedy definice rodičovství, to víme asi všichni. Změní se definice manželství a pozor, to si málo kdo uvědomuje, ale do toho manželství pro všechny budou vstupovat skutečně všichni, to znamená heterosexuální páry, protože tam nebude žádný oddělení, rozdělení. Prostě je to všechno pro všechny, tak všichni, tak to bude platit pro všechny. Tak. A
už to tady bylo zmiňováno, to je druhý takový velký zásadní problém, který s tím manželství pro všechny má. A to je, že v podstatě to manželství pro všechny i legitimizuje tu genderovou ideologii, protože má najednou bude ten legitimní dva tatínky, dvě maminky, rodič jedna, rodič dvě, rodič tři, rodič čtyři, to jsme v rovině právě těch umělých oplodňování. Potom tam máte samozřejmě menstruující a kojící muž. Jo, to všechno, už jsme to četli, že jo, ve zprávách, muž porodil, muž kojil a já nevím, co všechno. Takže toto je to, řekněme, to další uvolnění a já jsem rád, že to tady řekl někdo přede mnou, že ta Istanbulská úmluva a i to manželství pro všechny s tou LGBT agendou, že se to nejenom prolíná, ono se to krásně doplňuje. A spadá to vlastně pod jednu pokličku, když to tak povím. Tak, já jsem vám tady ukazoval tu německou učebnici, právě, která se jmenuje Sexuální rozmanitost, akceptace a tolerance pro děti ve věku od 10 let, která tedy nejenže symbolicky staví muže do podřadné skupiny. To si můžete všimnout tamhle nahoře, na té žlutý desce, kde máte dole přeškrtnutého muže a u ženy máte šipku nahoru. Prostě dětem se takhle vysloveně otevřeně vnucuje, že muž je něco podřadného. Já s tímto naprosto nemůžu souhlasit. To je tak evidentní. Mimochodem, tato učebnice je opravdu bohatá, protože ona i vysvětluje dětem, co je to homosexualita, duchovní rodiny, lesby, LGBT, transvestismus a podobně, ale také popisuje pojmy, jako jsou sadismus, masochismus, fetišismus. A toto jsou prosím vás praktiky a já tady nebudu říkat, že teda hovořím z vlastní praxe, ale vím to. Jsou to praktiky, které jsou hlavně oblíbené v té homosexuální komunitě. No, takže to je jako na dobrý. Co je ale důležitý, tak tam je další jeden takový hodně důležitý faktor, který považuje tohle ranci vlastně LGBT za špatnou a jako správnou a akceptovatelnou v podstatě určuje pouze akceptaci, která je definovaná přímo v učebnici jako oslava LGBT a ztotožnění se s touto komunitou. Jo, to máte tamhle vlastně napravo dole a acceptance, tolerance, takže ne, tolerovat už je špatně, jo. Jako já jsem homosexuál, tamhle pan Černohorský nemá rád homosexuály, prostě skřípe zubama, když nějakého potká na ulici, řekněme. A jako to je v pořádku asi, protože já přeci nemůžu od nikoho vyžadovat, aby mě akceptoval, aby řekl, tyjo, on je homosexuál, on je něco skvělý, super. Ale tato učebnice, tato ty děti učí, že homosexuálové a vůbec LGBT má být oslavováno. A toto se mně vůbec, ale vůbec nelíbí. Proč? No je to jednoduchý. Protože to jenom prohlubuje tu nenávist ve společnosti. A já se opravdu nechci dožít toho, že až se tady změní politický klima, takže potom tady budou v podstatě zase jako homosexuální a vůbec LGBT skupiny menšiny řekněme vysloveně nenáviděli. Ale tohle to v tom směje. To je jednoznačné. Tak. My tady máme s tím nosou novelou toho zákona ještě další problém. A to ten, že manželství pro všechny automaticky
diskriminuje skupiny osob, a to hlavně věřící lidi a církve jako takové. Netýká se to jenom věřících lidí, týká se to i lidí, řekněme, s konzervativním smýšlením. Protože stávající zákon stejně i jako jeho vlastně předkládaná novela obsahuje nebo zaštiťuje dvojí možnost uzavření sňatku, a to sňatek občanský a sňatek církevní. A stávající zákon, na rozdíl od manželství pro všechny, není v otázce rodové a v otázce sexuální orientace mezi těmito dvěma způsoby uzavření sňatku v rozporu. Manželství pro všechny legitimizuje negativní náhled společnosti a útoky lobbystických LGBT a genderových skupin, hlavně teda na katolickou církev, protože ta je u nás samozřejmě největší. Protože zde bude v situaci, tedy ta katolická církev, kdy občanský sňatek manželství stejnopohlavním párům umožňuje, a ten církevní ale nikoliv. A církve, které tedy podle svých pravidel nedovolují manželství jiná než mezi mužem a ženou, budou nadále čelit posíleným veřejným útokům z diskriminace sexuálních menšin. Je to prostě logický. Když máte v zákoně dvě možnosti a jedna možnost a jedna ta možnost vám dovoluje a druhá vám to nedovoluje, no tak samozřejmě ta, co to nedovoluje, tak se stává terčem automaticky útokům. A zase to nahrává těm LGBT lobbystům. K tomhle tomu jenom ještě doplním, že samozřejmě nejenom Istanbulská úmluva, ale to manželství pro všechny takovýmto zásadním způsobem vlastně zasahuje do té církve. Takže je to další, řekněme, prohlubování té propasti a další zbytečné vyvolávání nenávisti ve společnosti. Opět, další příklad. Tak, to, že se nám tady zvyšuje napětí v té společnosti, tak kdo není slepý a hluchý, vidí to a vnímá to. Všichni víte, když byl minulý rok Prague Pride, tak tam má ten incident s tím olejem na schodech, pálení duhových vlajek, střílení na ten střelecký ostrov z toho mostu a tak dále. To tady předtím nebylo a najednou to tady je. A co je toho důsledkem? No přeci ty zvyšující se nároky LGBT lobby. Nic jiného. Takže samozřejmě ono to napětí v té společnosti stoupá a já se domnívám, že stoupat bude. Jeden z dalších kritizovaných důvodů, proč vlastně je, řekněme, společnost nervózní a negativní vůči LGBT, je i, že se na Prague Pride objevuje každý rok i pedofilní komunita Čepek a to samozřejmě vyvolává emoce u lidí. To jako je bez diskuze. Já u tohoto tématu ještě zůstanu, protože vám na něm chci demonstrovat, proč já nemohu souhlasit jako další bod s tím manželstvím pro všechny. Víte, mě strašně překvapilo, když jsem si přečetl stínovou zprávu České ženské lobby z roku 2015 a zjistilo jsem, že Česká ženská lobby tedy podporuje oddělení pedofilie jakožto sexuální orientace od zneužívání dětí a za druhé, že pedofily a proti tomu se tedy jako razantně musím ohradit a odmítnout to, řadí
to LGBT plus komunity. Takže pokud se setkáváte tedy s tím pojmem nebo s zkratkou LGBT nebo LGBT plus, tak tam prostě spadají i ty pedofilové. Protože nejvlivnější, největší tato česká nezisková organizace, Česká ženská lobby, je tam prostě zařadila. A já s tímto, jak znovu říkám, zásadně nesouhlasím, protože já se nedivím potom, že spousta lidí má takový ten názor, že homosexuál rovná se automaticky pedofil, a můžu vám říct, že se s tímto názorem setkávám velice, velice často a velice mě to mrzí. Takže, takže to je k tomuto. Co se týče manželství pro všechny a děti. Už to tady zaznělo, myslím, že Jiří Černohorský o tom mluvil, o té umělé reprodukci. Jak jsem říkal, v Německu to prostě není možné, i když tam mají manželství pro všechny, EFIR, ale v zákoně ne. U nás by to možné být mělo. Já jsem vám tam udělal do té prezentace schválně, vyznačil to místo, kde vlastně můžete v tom zákoně vidět, že je jim tam homosexuální to vlastně to, jak přijít dítěti tou formou toho umělého oplodnění, že je to tam vysloveně takto napsáno, takže tu možnost prostě oni mají. Já, ať to neprodlužuju, když to vezmu z lidského úhlu pohledu, mně je prostě naprosto proti srsti takzvané surogátní mateřství. Protože, a to v případě tedy, myslím, homosexuálních párů. Protože když to dítě, ta žena odnosí, to dítě se narodí. A to dítě je potom narození vlastně odtrženo od té matky a dáno dvou mužům, homosexuálům, tak nejenom morálně, ale v podstatě i rozumově, mi to s tím prostě nemohu souhlasit. Mně tohle přijde už vysloveně jako perverznost, která je maximálně za hranicema. Jaká důvody využití umělého oplodňování z lékařských důvodů, jo? Z důvodu léčby neplodnosti. Ale to, aby se z umělého oplodnění a z reprodukčních klinik staly nějaké fabriky naplnění přání a chtíčů homosexuálů mít to děťátko, tak to pardon, ale to teda rozhodně ne. A to by se nejenom z takového návrhu novely zákona, ale vůbec ze všech dalších mělo automaticky vypadnout a vůbec by si s tímto neměl nikdo zahrávat. Samozřejmě tam je ještě další problém ten, že to dítě, které je takovýmto způsobem vlastně splozeno, tak automaticky přichází o svoji vlastní identitu, protože jak jsem říkal, tak to dítě, a nevím, kdo to tu zmiňoval, ale ono se to skutečně dělá tak, že se vezme, že jo, ten biologický materiál od dvou homosexuálů, ten se smíchá, oplodí se s tímto vejště jedné ženy, dá se to do jediné ženy, která to odnosí a tak dále. A nebo takové dítě má 4 biologické rodiče, ne 2, a 4. Rodič 1, 2, 3, 4. Takže prosím vás, jak to dítě potom má vědět, odkud pochází, čí je, a kdy to dítě je okradeno o svoji identitu. A samozřejmě to je ta identita u toho dítěte je důležitá pro jeho vlastní vývoj a vývin. A to vám potvrdí, si myslím, že všichni normální
dětští psychologové a psychiatři. Takže stavět práva homosexuální menšiny nad práva dítěte v mém případě nepřipadá absolutně v úvahu. A to ať se celá LGBT komunita. Všichni si pamatujete registrované partnerství, nebudeme už nic chtít, všechno bude tak, jak to je, už jsme spokojeni a tak dále. Samozřejmě, že ta progrese pokračuje dále. Dneska stojíme před otázkou, tedy uzákonění manželství pro všechny. A ono, když se to manželství pro všechny uzákoní, tak to nebude konec. To rozhodně s tím, to vůbec nepočítejte s tím, že to bude konec. Naopak ta progrese pojede dál. V roce 2017, když bylo vlastně FIR, ale manželství pro všechny uzákoněno v Německu, tak hned se ozvaly dvě politické strany, strana Zelených a strana Svobodných demokratů. Například Zelení, ty hned začaly požadovat manželství pro více než dvě osoby. Když uvedu příklad, tak chtěli, aby do manželství dvou homosexuálů mohla s nimi vstoupit i ta surrogátní matka například. FDP dokonce, ty zašly ještě dál, ty si přáli tedy, ty požadovali, aby do manželství mohly vstoupit celé skupiny lidí, toto na počtu už prostě záleží, které, ale pozor, to je důležité, nejsou propojení mezi sebou citově. A to trošku popírá ten argument, jsme fér, kteří říkají, že když se přeci dva milují a mají teda tu lásku, tak by se nemohli vzít. A láska je jenom jedna. No protože potom budeme stát jednoho dne před otázkou, jako, kde je dneska mezi nimi přeci nějaký vztahový cit nebo není. Jo, to jsme zase v té symbolické rovině. Takže samozřejmě ta progrese bude pokračovat a na tom se nic nezmění. Jo, tohle to je moje oblíbený téma, prosím vás. Manželství pro všechny má podporu společnosti. Lidi se ho strašně přejí. Mě by strašně zajímalo, kde jsme ten vzalo to číslo 67 tušen. Víte, tyhle ty různý, víte, my jsme v jedné nevýhodě, my nemáme ty média, jako má třeba Smeřer, a ty si tam opravdu můžou protlačovat, co chtějí. Nicméně, já vás můžu ubezpečit, že většina, aspoň homosexuálů, o nějaký manželství vůbec nestojí, protože homosexuálové už od své podstaty mají naopak rádi tu svoji svobodu a nezávislost a nevázanost. Takže ono by stačilo, kdyby jsme fér udělali takový referendum a stačilo by, kdyby ho udělali jenom v té LGBT komunitě. Ani by nemuseli tu většinovou společnost do toho dávat. A já jsem přesvědčený o tom, že ani toto referendum by nedopadlo v jejich prospěch. Protože většina lidí prostě jasně říká, že pro dítě je nejlepší mít tatínka a maminku. Tak, a jsme ještě u těch argumentů teda, těch LGBT neziskových organizací, tak jeden z takových argumentů je, láska je jen jedna a není v ní rozdíl. No, on v ní rozdíl například právě vztahu k těm dětem je a podstatný. Když se mluví muž se ženou a dojde tedy k tomu pohlavnímu styku mezi nimi, tak se z té lásky narodí děťátko. Jenomže když k takovému pohlavnímu styku dojde mezi dvěma muži, tak se z toho narodí asi tak maximálně vůbec nic. Jo, já nechápu, že oni takovou jednoduchou věc nepochopí. Já jsem pochopil hned. LGBT necháme. Samozřejmě láska není jenom jedna, protože pak máte různý druhy
lásku ke zvířátku, lásku k neživým věcem, mateřskou lásku, která je samozřejmě naprosto nenahraditelná a tak dále. A to, že někdo má rád svýho pejska, tak přece nebude lobovat za zatření manželství se zvířátky. Že? Takže tenhle ten argument je naprosto lichý. Dalším argumentem, že tedy LGBT komunita chce stejná práva a nechce se na nikoho nadřazovat. No, tak tomu tak není. Protože, jak jsem říkal, já jsem zmiňoval už tady nějaké věci, ale uzákonění manželství pro všechny, samozřejmě, že nadřadí zájmy LGBT komunity nad ten zájem dítěte. Prostě ukradená identita, nemusíme o tom dál mluvit. Je tomu tedy zejména u těch homosexuálních párů, které se rozhodnou využít služeb těch reprodukčních klinik a tak dále. A společnost bude také muset akceptovat, respektive stotožnit se s životním stylem a dalšími požadavky LGBT. A to je to, o čem se budu například v souvislosti s těmi učebními materiály. Já to znovu zopakuju, já bych si nedovolil zajetýho heterosexuále Jiřího Černohorského vzít tady do jednoho podniku, gay sexuálního podniku, protože bych to asi nepřežil, to já nebo on. Jo. Ale prostě podle té LGBT agendy mají všichni tedy jako všichni akceptovat. No, dalším argumentem registrují se auta a ne lidé. Prosím vás, tak ať mi tedy ti z té LGBT, ať mi odevzdají svoje rodní listy, občanský průkazy, bankovní karty, protože to jsou všechno listiny, pod kterými se někde registrují. My jsme každý jeden z nás bez rozdílu téměř denně konfrontováni nějakou registrací. Protože bez registrace prostě to nejde. A to, že se registrované partnerství jmenuje registrované, tak ať to slovo vyhodí a nazvou si to jinak. Ale nemusí to být přece manželství. Takže já na tímhle tím argumentem já jsem se hodně dlouho jako smál. Další takové, ale to už je vážná věc. Máme na manželství právo, jako ho mají heterosexuálové. No, tak je to obrovský omyl. Protože žádný právo na manželství pro LGBT páry neexistuje. Nikdy neexistovalo. A to už na základě tedy usnesení Evropského soudu pro lidská práva z roku 2016, které prostě se usneslo na tom, že uzákonění manželství pro všechny, nebo manželství tedy pro homosexuální lesbické páry a pro ty stejnopohlavní páry, takže je v kompetenci jednotlivých členských států Evropské unie. To za prvé. A za druhé, že pokud stát toto neuzákoní, neumožní manželství stejnopohlavním párům, tak se nedopouští žádné diskriminace. Tomuhle bych chtěl jenom LGBT lobby připomenout, že v Evropské unii máme členské státy, které nemají uzákoněné ani registrované partnerství. A nehrozí tam, že by se k tomuto kroku odhodlali. Takže takový ty řeči, že no jo, když to neuzákoníme, to manželství a těm stejnopohlavním párům, tak budeme teda strašně jako zpátečnický. Tyhle, my se úplně vracíme do toho pravěku, ne? Do středověku. Tak prosím vás, to není pravda, protože třeba ve Spojených státech amerických máte 75% vlastně států, které mají vysloveně ústavně dáno manželství jako svazek muže a ženy. Jo. Takže a celosvětově všude převládá vlastně trend, že
manželství je svazkem muže a ženy. Jsou prostě země, které jsou liberálně progresivní a to manželství uzákonní, ale jsou země, a těch je většina, drtivá většina, které to prostě neumožňují. A já si myslím, že my, protože máme tu naši zemi na takovém tom středu, na takovém tom pomezí, jo, západ, východ, tak, že tady by vlastně ta LGBT komunita měla být vůbec ráda za to, že kdy prošlo to registrované partnerství. Já si myslím, že na naše poměry a na to, jak máme konzervativní společnost, je to nadstandard. Tak, a jeden, ať už to tedy dál nezdržuju, homosexuální a lesbické páry mají také právo adoptovat děti. No tak, opět žádný takový právo pro nikoho neexistuje a dítě adoptovat může jeden z nich. To si vylobovali neziskovka Proud přes ústavní soud v roce 2016. A pokud někdo chce adoptovat dítě v páru, tak to může udělat přes toho jednotlivce a ten druhý, jo, a to je další argument neziskové, že no jo, ale ono to dítě bude přece v té strašné právní nejistotě a ono nebude mít tu druhou maminku nebo toho druhého tatínka a co když se s tím lidem něco stane? No tak dítě bude asi do dětského domova nebo se vypaří, nebo já nevím. Prosím vás, ne, nevypaří se. Ono totiž to byla novelizován taky zákon o osobě blízké. A ten dokonce dává nebiologickým rodičům a osobám, které se starají o dítě a nemají k němu ten biologický vztah, vlastně větší jako naději v tom, že to, nebo ne naději, ale větší, teď mi vypadlo to slovo, větší šanci na to, že to dítě získají, než biologický rodič, který s tím dítětem nikdy nežil a nestaral se o něj. Jo, takže prosím vás, až zase uslyšíte z médií, jak tedy ty děti jsou v té strašné právní nejistotě, tak si vzpomeňte na zákon o osobě blízké, protože žádná taková právní nejistota tady není možná. A já vám můžu říct, že není to úplně tento případ, ale velice podobný, že já jsem si tím prošel před pěti lety sám. Jo? A můžu vám říct, že to funguje úplně skvěle a není tam žádná překážka a v podstatě ten soud zareagoval do 24 hodin. Takže mají vlastně díky tomu dnes tomu ještě větší výhodu, než když jsou, řekněme, v tom manželství. Tak a nakonec, protože oni mi, jo, ještě jednu věc, já vím, že je to dlouhé, ale já se to neodpustil. Víte, oni mi ty LGBT neziskovky vyčítají, že já jenom kritizuju, že jenom pomlouvám, že jsem na něm strašně zlej, že jsem se teda do dneška jako ten homosexuální homofob nedokázal vlastně smířit se svojí sexuální orientací, kde já by věděli, tak víte, a teď by vypadlo, co jsem chtěl říct, ale vím, že to bylo důležité. Jo, oni mi furt něco vyčítají, jo, už ne, děkuju. Oni mi vyčítají, že teda jako nepřináší nic konstruktivního. Myslím, že je to rok nebo dva roky dozadu a to je konstruktivní věc, kterou kdybych já byl zdržitý neziskovce, tak bych ji řešil. Jestli se pamatujete, tak v médiích se objevila zpráva, v České republice vzrostl rapidně HIV pozitivních lidí. Rapidně. A samozřejmě, že to tam bylo spojováno s LGBT komunitou a tak dále, to je jasný. A je to relevantní. Takže samozřejmě toto je téma, které se ale týká zdraví celospolečenského, takže to celospolečenské téma mělo by se řešit.
LGBT neziskovky udělali snad jeden seminář, se kterého vůbec nevím, k jakému závěru došli. A teď, co bych udělal já? Určitě to nikdo z vás neví, už existuje lék, který, když teda někdo jako ví, a říká se tomu PrEP, když někdo ví, že jako žije tím takovým tím divokým způsobem života a je promiskuitní a tak dále, takže si vlastně může zažádat u lékařů, nevím, jestli tady v České republice, myslím, že ne, ale v Německu to tak je, a může tyhle ty tablety vlastně požívat s tím, že nemá šanci se nakazit virem HIV. Prostě nemá. Tady jsem nenašel o Zolgenstom u žádné LGBT neziskovky ani jednu informaci. Ani jednu. Nebo že by lobovali za něco, aby to tu bylo zavedené, aby se teda tomuto, řekněme, zvyšování počtu zabránilo, ale v této komunitě. Neslyšel. Takže to jsou takové věci, ještě k tomu léku, jenom prosím vás, dokonce ten lék umí to, že když se nakazíte a vlastně je vám podán do 24 hodin, tak vlastně po tom styku, tak to dokáže úplně zničit ten virus a jste úplně zdraví. Vědí to homosexuálové v České republice? Já si myslím, že ne. Takže já si myslím, že LGBT neziskové organizace by se měly zamyslet nad prioritami a nad tím, co je skutečně důležité a co jsou tedy samozřejmě nesmysly. A abych to končil, tak my jsme přesvědčeni o tom, že je naprosto nezbytný maximálně zpřísnit legislativu týkající se umělého oplodňování. Protože ta naše legislativa je úplně nejhorší v celé Evropě. V podstatě nedává žádný mantinely a je obrovsky zneužitelná. A pokud dojde k uzákonění manželství pro všechny, tak se nám nakrásno, ne že může stát, ono se to stane, že se Česká republika stane evropskou fabrikou na výrobu dětí. Jo? Takže to je první takový náš požadavek, který máme. A ten druhý je jasný, že podporujeme tedy ukotvení do ústavy manželství jako svazku muže a ženy, abych já tady nemusel v budoucnu zase předvádět takovýhle divadlo a okrádat vás o čas. Takže to je ode mě všechno, já vám přeju hezký odpoledne a děkuji za pozornost. Já se jmenuji Olga Chválová, jsem velmi ráda, že jsem se dostala na tento seminář v podstatě přes mé aktivity na Facebooku, kde jsem asi rok a po další pauze, kdy jsem se příliš politice nevěnovala, jsem byla školená, kam jsme se zhruba za těch 8 let, co jsem byla mimo, dostali, to znamená k rozpolcenosti neskutečný, k nenávisti, k hlubosti, k primitivismu a tak dále. A to mě přimělo, abych tedy se začala zase znovu angažovat zatím víceméně formou diskuzí na Facebooku v různých skupinách, kde hájím, řekněme, své názory, ale jsou nějak dlouhodobě konzistentní v tom smyslu, že já jsem v 90. letech prosazovala demokratizaci Evropské unie, protože ten 89. tady proběhl, řekněme, ve jménu demokracie. A najednou tam bylo vidět, že ty instituce demokratické nejsou a že vlastně si vůbec nebudeme nic mít co říct do toho, co se v té Evropské unii děje a to se tady řeší vlastně dnes prostřednictvím těch národních zákonů o manželství pro všechny i ratifikace té úmluvy. Takže to vůbec není od věci. Jsem tedy
ve stejném jaksi názorem spektru těch většiných účastníků, což je chyba, že jsme tady vlastně všichni, kteří si jakoby, tak říkajíc, plácnáme po zádech, tady by opravdu potřeba být ta diskuze, která potom běží mediálně a je vyhrocená, ale já jsem chtěla mluvit o něčem jiným. Když jsem přemýšlela o tom, co tedy vlastně bych za svoji osobu mohla udělat v té současné situaci, tak jsem navázala na ty své někdejší evropské aktivity a víceméně se zabývám těmi obecnými věcmi, to znamená tou demokracií, nikoli teda v rámci Milanu chvíle. A sice v tom smyslu, že jsem si ujasnila, že tady je nějaká minulost, se dneska říká tradice, má negativní nádej. A prosazuje se tady něco jako budoucnost a my žijeme v tom zlomu. A já jsem přesvědčená, že to není takhle možný striktně oddělit, ale že to musí být kontinuum, kde tedy se neubráníme tomu, aby přišlo něco nové, ale zároveň je potřeba, aby se z toho starého to podstatné zanechalo. Takže to je zhruba smysl mých aktivit a souvisí to i s přístupem k vlastní historii. Takže teď úplně poslední moje aktivita byla video k Vítěznému únoru, kdy se snažím prosadit to, nebo prostě přivést lidi k tomu, aby si uvědomili, že nelze srovnávat socialismus, který byl v naší zemi, s nacismem a jedno i druhé prostě stavět na stejnou úroveň jako dva stejné zločinské režimy s odvoláním na nějaké prostě excesy za doby prostě Stalinovi. Takže tohle, když odmítneme, tak řekněme, najdeme sami sebe. A i ten svůj vztah k rodině, který dneska máme, který vychází z toho, co jsme sami zažili jako děti, nebo ještě i jako rodiče, tak prostě najednou bude mít nějakou oporu v tom celkovém prostě, v té celkové naší historické zkušenosti. Proto si myslím, že tohle, řekněme, politizace toho víceméně soukromé otázky, která je ale spolitizovaná, že má svůj význam, že prostě všechno souvisí se vším. A teď bych se tedy chtěla chvilku jenom udělat možná takové trošku shrnutí těch různých názorů, které tady zazněly. Já jsem se vemu brýle, když jsem si to psala průběžně. A sice je úplně jasné, že to, co dneska vnímáme jako nátlakové akce některých lobbystických skupin nebo neziskových organizací, je fakticky skrytá forma realizace oficiálních politik, které, jak tady zaznělo s výjimkou na WHO nebo OSN, mají vlastně celosvětový charakter. A k nám se sem dostávají prostřednictvím Evropské unie, čili prostě berme to, že toto je Evropská unie, vůči které my se nějakým postojem, například těm rodinným záležitostem, prostě vymezujeme. A proto tedy jenom, když se trošku zase vrátím k tomu, je tady i ta otázka o naší pověst těch zemí toho východního bývalého bloku, kdy nám to vlastně to oddělení umožnilo zachovat si určité vnímání reality, které na tom západě mnohem jaksi kontinuálně postupně ztrácely. Takže to je další argument pro to, abychom se v té minulosti vrátili a prostě posoudili ne prostě věcně, spravedlivě, objektivně, realisticky a prostě ji přijali, smířili se s ní jako s tím, že jsme se třeba rozvedli, taky se nám to nelíbí, ale prostě je to součást našeho života, tak asi v tomhle smyslu. Takže to je jedna poznámka. To, že se je úplně jasný, že aktivity jako prostě to manželství pro všechny a tak dále narazí na odpor většinového obyvatelstva, je úplně jasné. A právě proto se to vlastně schovává, odsouvá do těch neziskovek, které jakoby jsou mimo, čili stát si mají ruce, to všechno neziskovky. Nebudu mluvit o tom, že ten stát jim na tom dává peníze a podle té úmluvy Rady Evropy na to bude povinné ty peníze dát. Takže to jenom, abychom si ujasnili, kde jsme, že to není nic, co se děje mimo stát, ale že to je oficiální politika, neoficiálně realizovaná. Když se budeme ptát, kdo se to vzalo, tak já se obracím tam na paní profesorku Hegenovou, protože mě bude moc doplňovat a napovídat, kde já prostě ty znalosti nemám, nebo jsem to už zapomněla. Vychází to vlastně z toho, co dneska říkáme, že jsou kořeny naší evropské tradice a sice řekněme platonské filozofie, kdy Platon vlastně poté, kdy napsal ústavu, jel někam na
Sicílii, tam byl nějaký král, kterému tam prostě tu Sicílii ukázal, domění jak bude nadšení a jak prostě se vytvoří úžasná lidská společnost a mnoho s tím někam prostě poslal a měl Platon štěstí, že nebyl popraven. Takže tam se pochopilo, že vlastně ty některé nápady, které můžou se zrodit lidské mysli, že prostě ten normální lidé, tak řeknu, že nepřijmou, právě protože jsou proti přirozenosti. Takže se to začalo dělat podobně, čili to, co my dneska vidíme na bázi těch neziskovek, to se tady děje 2,5 tisíce let a my říkáme, že jsou to naše kořeny. Ano, civilizační ano, ale jsou to skutečně i naše kořeny lidské, těch bytostí, které teda vznikly přirozeně, existovaly, které měly své předky ještě předtím, než vznikla nějaká platonská tradice, než se přijal do křesťanství a tak dále a tak dále. Ne, my jsme přirozeně, nebo se hlásíme přirozeností proto, protože jsme tady miliony let. A protože ty miliony let se prostě něco vyvíjelo, dostávalo se nám to do genů, do mysli, do těch tradic, které se dnes boří. A o ty dneska jde a ví se, že prostě, když se lidem šáhne na něco, co souvisí s jejich životem, přežití, že se budou stekat, že budou zlobit. Proto je ta Evropská úmluva proti násilí, protože prostě se ví, že až teda opravdu se rozjede, že budou prostě lidi zuřilí, protože ti, kteří dneska nevědí, co se děje, tak to asi bude hodně zlý. Tak to jenom zase na okraji, aby jsme věděli, kde jsme. Teď, jakmile se dostáváme k té přirozenosti, což je dneska zesměšňovaný pojem, že jsou to ty lidé takzvané vysoké školy života, což je ta zkušenost, o které tady někdo mluvil poměrně důkladně v té první části, že vlastně, no, vyhaničko, ne? Jo, že vlastně jakoby nasáváme, že jim nějak jako zpracováme celoživotně a tak dále, no tak to se právě má odpojit. A to se má změnit v to, že ti budoucí lidé, ta budoucnost, jak se tedy plánuje, budou ti dokonalí lidé, podle té platonské filozofie, čili to jsou ty, to digitalizované myšlení, co už vidíme u mladých a malých dětí, že když uvidějí prostě tablet, tak okamžitě se můžou pracovat, okamžitě je to přitáhne, stává se to závislostí, prostě je to něco, co se na jednu stranu přitahuje, ale na druhou stranu je jistým způsobem primitivní, právě tou volbou ano, ne. A to se považuje za to prostě budoucí lidství, který má být obrovský, prostě něco úžasného. A ono vlastně ano, je to efektivní, protože to je logický, má to prostě snadnou technologickou aplikaci, ale ono to není lidský a ono v tom není nic velkého, protože to lidský a to velký lidský je to, když prostě ze sebe dělám kultivovaného, inteligentního, slušného člověka, který to dělá a tak dále. O tohle to tady dneska jde, o ty jaksi hodnoty, které jsou vázané na tu přirozenost. A o ty hodnoty, které jsou vlastně pseudohodnoty z hlediska lidského humánního, ale jsou to hodnoty civilizačně společenskými, prostě uměle sformulovaný a nějakým způsobem politicky propagovaný. Takže když tedy se vrátím k tomu, co teda ta příroda, co jsou ty kořeny, co je ta tradice, tak nutně dojdeme k tomu, že to ta evoluce, že to je prostě ten vývoj přirozený, který vyústil k tomu člověku do doby, než se tedy postavil proti přírodě, protože to heslo tého platonismu, nebo nevím, odkud pochází, kdo je autorem, že člověk je opus contra natura, člověk proti přírodě. To znamená člověk, ten, který se definoval jako ta myslící bytost, jenom jako myslící bytost, že něco lepšího, než ten člověk se zdravým rozumem, který vzešel z přírody. A my, když tady snad to téma prostě se vracíme k té přirozenosti, tak my se vracíme vlastně k té evoluci a mohli bychom se ptát, kde vznikl rozum, kdy vznikl člověk, jak vznikl a proč a tak dále. A ty otázky nejsou odpovězeny, stávají se předmětem politizace vědy a úplně všechno jiné. A na druhé straně existuje hypotéza lidské evoluce, která tyto věci vysvětluje, není známa, ale byla poskytnuta před 2 lety, nebo už budou 3 roky, vedoucím činitelům naší země, všech parlamentů a tak dále, jako otevřený dopis. Protože to je zásadní příspěvek k tomu, co se dneska prostě děje a
dává to alternativu té vizi toho digitálního myšlení a té digitální budoucnosti nebo ty technologické budoucnosti. Protože se ukazuje, že vlastně člověk jako druh, že má před sebou prostě normální cestu vývoje přirozeného na vyšší evoluční stupeň, který je srovnatelný, aby byl srovnatelný s tím, co se stalo vlastně mezi říší zvířat a mezi tím lidským světem. Byl to odchod z přírody, ale ne z přírody, že bychom se jí zbavili, ale my jsme si ty přírodní zákony transformovali do naší prostě do lidského prostředí, na tu naši lidskou realitu i tu biologickou druhovou. Takže ta alternativa tady je. Akorát má samozřejmě tu nevýhodu, že zatímco zákon může být přijat za rok a během 20 let to tady bude úplně všechno jinak, včetně toho, že prostě nové generace budou neplodné díky tomu genderu, tak tam to je záležitost prostě dlouhých, staletí, tisíciletí a možná milionů let. Ale ono taky nějakou dobu dlouhé bude trvat, jestli to tady v tom světě, toho lidstva dá do pořádku. Takže z mýho hlediska, z toho, co já o tom vím, je otázka zastabilizovat společnost na tom současném stupni vývoje a dát to tady všechno do pořádku. To by bylo tedy politický cíl, celosvětově. Čili nejenom evropská demokratizace, ale globální demokratizace, vyřešení bídy, že jo, a takovýhle těchto věcí, a dneska i ty pomenutosti v hlavě, která se týká těch genderů a tak dále. Ale nejen něčeho. Tak teď, když jsem tedy mluvila o té evoluci, tak je úplně jasný, že ta reprodukce je naprosto kardinální otázka. Protože ten český pojem, český překlad genderu, to je vlastně rod. Ne rod ve smyslu pohlaví, ale táta, děda, praděda, pra a tak dále, a ještě několik milionů let a několik milionů let do budoucnosti. O tohle to tady jde. A ať už si myslíme, že ten gender má, že to je otázka biznesu, ne, je to otázka toho zastavit ten vývoj ze strany těch, kteří prostě ten vývojový potenciál nemají, což jsou určitý, řekněme, národy, civilizace, takovýhle jsou. A oni chtějí zabránit tomu, aby ty, kteří v sobě ten potenciál mají, aby se mohli vyvíjet dál, jít na vyšší stupeň a je nechat takzvaný to evoluční propadlišti. Takže pokud chceme tenhle problém vyřešit, tak musíme uvažovat i o ty evoluční perspektivy, o ty přirozený, z toho hlediska by byla pro všechny, aby v tomto nebyla diskriminace, i když by byla biologická evoluční, za to nemůžeme, ale prostě pak je šance prosadit druhou alternativu, kde ty důvody jsou mimo jiný tyhle. Takže tady bych ještě potom se někdy zamyslete nad jazykovou stránkou věci, když se podíváte čeština. Rodič je od kořene rod, to je ta minulost, to jsou ty generace jdoucí po sobě, to je ta rodina, my to máme všechno v jedno. A když se podíváte na jiné západní jazyky, nevím, jak je to teda v těch evropských, tak tam je family, rodina, ale ne renaissance, je narodit se, to je samý němčina, to samý já nevím, myslím, že i angličtina. Takže ono, že to máme v jazyce, ono to něco znamená, že to máme vlastně jasno, co to znamená vlastně život. Takže tím přes ten rok se dostávám k tomu, to, co je podstatné, že jde o život. Doslova jde o život, protože gender znamená zastavení schopnosti reprodukce. A to, že bude nějaká umělá, tak to už není život, protože v tom bude chybět ten moment početí, kdy se tady už připojuje k tomu oplodnění a tak dále. A to už je ten vlastně posmrtný svět, který teda, ať už na to věříme nebo nevěříme, tak prostě je velice pravděpodobný, že to prostě je součást naší lidské reality. Takže ty bytosti, které vzniknou umělým oplodněním, nebudou prostě plnohodnotné lidské bytosti a už vůbec nebudou mít v sobě ten potenciál rozvoje. Takže tady jde o ochování genetické čistoty. Takže proto ty, kdo budou dělat nějakou legislativu, co se týče těch reprodučních záležitostí umělých,
tak by bylo strašně, by se přimlouvala, aby na tohle mysleli a ošetřili genetickou čistotu. A i v té evidenci, aby se vědělo, aby jsme prostě do budoucna děti věděli, jestli teda se budu spojovat s tím, kdo má, kdo nesí ten, jak si nezměněný genetický potenciál nebo nějaký modifikovaný, když jsme použili. Dobrý, takže to je asi vlastně, to se týká tohoto semináře a teď tady je taková moje výzva, že když tady jde o život, nikoli jenom o ten rozum, respektive by ten rozum zase potřebuje vtáhnout do života, tak bychom se měli, my tady, kteří si aspoň v něčem rozumíme, aspoň v tom genderu, bychom se měli hodně zamyslet, co udělat, abychom si nehráli každý na svém písečku. Nevěnovali tomu veškerou svou energii, vlastně chytečně, protože to gro těch lidí, kteří buď se nezajímají, nebo nechtějí pochopit, a nebo jsou proti, tak nás prostě snadno převálcují. Tak aby během té krátké doby, kterou máme vlastně k dispozici, ve vztahu džendru možná pár týdnů, ani si to má projednávat ve vztahu Benešovým dekretům pár měsíců a tak dále, jak je využít, aby se tady stalo něco velkého prostě. Aby jsme byli slyšet, aby prostě se ukázalo, tady někdo, kdo je proti, má proto ty a ty důvody a má tyto politické požadavky. Než co chceme, ale přímo co chceme. A tady nejde o to, že je hned prosadíme, ale jde o to, že je potřeba, aby se dostali prostě na veřejnost. A je příležitost za pár týdnů, a to je výročí obsazení Československa a Petrovské Německé. Vztahuje se k tomu únoru, k odmítnutí toho, že jsme byli zločinci tady, a tak dále, a tak dále. Pokud byste chtěli někdo potom semináři, se prostě zkusit zamyslet, jestli jsme schopni něco jakoby společně udělat a prostě začít na tom pracovat. Protože já si myslím, že není moc času, aby to ještě mělo smysl. Tak se potom tady chvilku pozdržím a domluvím si, že si tady někam sednout. Vážené dámy, vážení pánové a ostatní, já jsem jmenuji Břetislav Koláček a jsem z Tábora. A chtěl bych jenom krátce reagovat na dnešní tady setkání, které je velmi pro mě povzbuzující a myslím si velice užitečné. Již v knize Genesis, jak říkají Židé, říkáme první kniha Mojžíšova, Židé říkají kniha Berešit, to znamená na počátku. A na počátku byl stvořen muž a žena a tam je to v překladu hebrejském přímo, že vlastně tato dvojice tvoří toho nedílného člověka, muž a žena. A tak to je 3000 let v židovství a 2000 let v křesťanství. A těžko vymyslíme skutečně něco kvalitnějšího a něco lepšího. Já jsem velice zklamán, že tady nevidím představitele křesťanské strany, tedy KDU ČSL, kteří by měli burcovat v této napjaté době, kdy je ohrožena tato instituce rodiny, jak tedy v tomto křesťanském, tak i v jiných vlastně těch religionistách. Kromě kardinála Duky a profesora Pidhy neslyšíme stran katolické církve a křesťanství obranu rodiny a ostatních, tedy některých pracovníků a kněží. Zejména se mi tedy líbilo, probíhalo na YouTube vystoupení pana Mariana Kufy, který tam vysvětloval LGBT komunity. A on říkal, když budeme mít prince a prince, anebo princeznu a princeznu, tak je po pohádce. Ale nejenom po pohádce, ale i po životě. A nebude se přenášet genetická informace tak, jak je to například v knize Matouš Evangelium svatého Matouše, kde je vypočítáván rodokmen Ježíše Krista zhruba ve 40 krocích. I v desateru je napsáno cti otce svého i matku svou.
nevidím tam tři otce a otce, tři matku a matku. V křesťanském prostředí je vlastně sňatek sňatkem tří osob. Ženicha, nevěsty a Boha. To znamená, tento Bůh je tam brán jako třetí a dozírá potom na to, ve zpovědích třeba, jestli to manželství skutečně funguje. A my se dneska tady setkáváme, a zaznělo to tady, že budou různé manželství, že budou dva tatínkové, dvě maminky, čtyři dědečkové, pak osm babiček, že budou všechny možný manželství, že budou třeba už od 6 let. Zaslechl jsem, že vztah bude muže a dívky od 6 let, ale sexualita prý zastane v těchto manželstvích až od 12, že to nebude tedy už od těch 6. A proto já říkám vlastně za sebe, za občana, takového znepokojeného občana, rozhodne ne. Všechno těmto pokusům, jak tady mluvil Zdeněk Chytra, že budou třeba manželství 4 lidé, 8 lidí, že to bude nějaká akciová společnost, že bude třeba manželství s zamloudící nebo s lustrem, tak tomu říkám prostě za sebe rozhodné ne. A jenom na závěr znovu podtrhnu. Manželství je posvátný svazek muže a ženy. A tím asi bych i svoje krátké vystoupení ukončil. Děkuji. Tak, vážení přátelé, víceméně bylo řečeno všechno. Mě také mrzí i Zdenka, že odešla ta slečna, protože já jsem ještě chtěl zmínit jednu věc tady k téhle tématice, co se týče manželství pro všechno. A to je ten problém, jak říkám, návrat ke kořenům. Jirka Pešek, já ho opravdu moc nemusím, protože on fakt je někdy neuvěřitelný. Ale je to moudrý muž, jo, a věřte, v podstatě ho mám rád. A má v hodně věcech pravdu. A myslím si, že ta morální stránka, ten úpadek naší společnosti je dneska opravdu obrovský. Co se týče rodiny, tak já jsem chtěl zmínit ještě jednu věc. A to je zase přes jednoho mého známého pana novináře, který neuvěřitelným způsobem dokáže vypátrat různé statistiky. A my jsme byli na jednom soudě s jedním mužem, který tak je víceméně perzekvován touhle s tou mafií justiční, co se týče dítěte. A tenhle novinář mě prozradil před sálí, že v naší zemi denně přichází o své rodiče 30 dětí. Denně. Že vlastně ty rozvody je obrovský rozvodový biznis, který stojí tento stát, je dobře poslouchejte, 3 miliardy ročně. Tady je vidím problém. Tady vidím obrovský problém. Ty 3 miliardy ročně si myslím, že by se měly investovat, a jak tady mluvil pán právě o té nespravedlnosti a feminizaci mužů, by se rozhodně měl investovat právě do té podpory rodiny. Aby tak, jak třeba v Maďarsku, pan Orbán to, co řekl, skvělá věc. Bohužel dneska ta společnost je taková, jaká je, a bez té podpory, bez tady toho iniciování tohoto problému se to nevyřeší. Opravdu ne. Další věci, co bych chtěl říct, tak je věc, o které mluvil Zdeněk Chytra. Láska je jedna. Je to nesmysl. Pro mě je spousta lásky. A jedna ale z těch nejdůležitějších, víceméně opravdu ta nejdůležitější, je láska mateřská. A já v tom vidím obrovský problém dneska. To je to, jak jsem již mluvil o tom násilí, co se páchá v televizních pořadech na dětech, kdy dneska sexualita už neplatí po 10. hodině večer, ale kdy vám to pustilo v 8 hodin po zprávách na obrazovku, kde normálně souloží páry. Pro mě je to jen akceptovatelné. Mě to nikdy nedošlo.
odešlo až vlastně tohle s tou dobou. Takže láska mateřská je, říkáme, nahraditelná. A tak, jak Zdeněk Chytra říkal, surrogátní mateřství jen a pouze ze zdravotních důvodů, když všechny předtím ostatní věci jsou vyčerpány. Protože jakmile vytrhnete dítě matce, to dítě ztrácí to pouto a ta mateřská láska se prostě nedá ničím nahradit. To miminko pro Boha v té ženě je s něho spjato, když všechno probíhá v pořádku 9 měsíců. Prožívá s ní naprosto všechno. Její pocity, nádherné pocity, ale i smutek, on s ní pláče, raduje se. Tohle nikdo nikdy nemůže nahradit. A já jsem prostě pro, aby to malé miminko bylo s tou ženou co nejdýl. Já bych prostě chtěl, aby opravdu minimálně ty 3 roky prostě to miminko ztrácilo, dítě strávilo s tou maminkou, protože to je to nejdůležitější pro tu rodinu. Bez toho prostě nic nebude. Nebude budoucnost, naše děti budou víc a víc násilné a to vidíme k tomu, já si nic nevymýšlím, ty statistiky o tom jasně hovoří, násilí na školách, šikana, tyhle věci, to se jenom a jenom stupňuje. A je to proto, jak říkám, to dítě je vytrženo z toho rodinného prostředí, od té ženy. To je ten obrovský problém. Naše rodiny, tradiční rodiny, opravdu nefungují a o tom svědčí právě ta rozvodovost. V naší zemi je to 47% pro Boha. Do prkínka zaměřme se tady na tohle sto. Začněme opravdu přemýšlet o tom, co naši společnost sužuje a co je naší velikou bolestí. A to je opravdu ta rodina, ta rozvodovost, kdy muž nechápe ženu, žena nechápe muže. A jak řekl pán přesně tak, dneska nejsou lidé připraveni do toho manželství vstoupit. Ta rodina na těch školách to už se nevyučuje, vyučují se naprosté nesmysly o genderu a o těchhle z těch stupidních kravinách. To se jinak nedá nazvat. Prostě vymýšlet si, jak říká Zdeněk, vykonstruované sociální zařazení, prostě vymýšlení těchhle z těch pohlaví. Dneska oficiálně Evropská unie uznává 80. Pro Boha, kde se to zastaví? Kde se to zastaví? A tady je právě opravdu znovu a znovu připomínat tu morální stránku té věci, kdy opravdu v tom desateru, jak říkal Jirka, je veliká pravda a je potřeba najít cestu k zblížení. Není možné prostě nadále se trvávat v téhle hnusotě, doslova do písmen. Takže tohle jsem chtěl dodat tady k tomu. Další věc je, já jsem tady posledně byl osočen z toho, že jsem nezdvořilý, sprostý hulvá, protože jsem řekl, položil jsem otázku, když bude manželství pro všechno, a já opravdu tomu prostě říkám pro všechno, tak kdo zabrání poligamii, mnohoženství, jakým způsobem? Jestliže dneska máme fluiscidní a já nevím jaká různá pohlaví, která se dokáže stotožňovat naprosto se vším, ale naprosto se vším, viděl jsem případ, která se zamilovala do své nějaké hruzostrašné panenky a ona se za ní provdala, tak já jsem měl dotaz, jak zabránit tomu, když se někdo bude slučovat s faunou, aby se třeba opravdu neprovdal za psa, anebo za fenu. To prostě, jakým způsobem mě následně tohle někdo zaručí, že se tyhle cty nesmysly opravdu v naší společnosti nebudou odehrávat. Protože dneska těch nesmyslů vidíme víc než dost. Komu je prospěšný to, že vidíte muže, který je těhotný? Protože někdo se rozhodl, že té ženě původně nechá dělohu. Komu je toto prospěšné? Těm jednotlivcům? Já tomu nerozumím. Jestliže chtěla mít děti, tak přece nemůže být tím mužem. Takže prostě tyhle věci jsou pro mě nepřípustné. Poligamie do naší společnosti, mnohoženství, a opět se o tom zmíním, protože se toho nebojím. Opět je to otvírání brány muslimů. Je to otvírání z islámské ideologie tady tohle. A mě to nikdo nevyvrátí, protože jak tady bylo zmíněno a velice správně, a nad tím jsem se nikdy víceméně nezamyslel, Istanbul stavnul. Istanbul nepatří k nám. Není to naše.
Takže přesně tak. No a na závěr jako dvě věci, a to je dnešní článek z Lidovek na internetu. A prosím pěkně, rostoucí trend v Česku. Za prvé, já nesnáším slovo Česko, ale řeknu v České republice, protože my nejsme Česko, jo? Tady žijí Češi, Moravané a Slezané, jsme Česká republika, žádný Česko. Stovky dětí zvažují změnu pohlaví. Nejmladší je 6 let. To je strašný. Další můžete číst, čau, já jsem Max a na tomhle videu vám řeknu, jestli ve škole chodím na klučičí nebo holčičí záchody a s kým vlastně sdílím šatny. Tenhle ten příspěvek dneska, já jsem si to přečetl a nevěřil jsem vlastním očím, propagují do dnešní společnosti to, aby ta společnost byla rozvrácená. Protože jako nějaká sexuoložka, která bude vykládat o tom, že vlastně ano, ono se to děje, ale pro boha děti, 3-4 let, já jsem se ptal té slečny, jak to zjistila, tvrdila mě, že teda chtěla mít prsa. Já teda si nepamatuju přesně, co jsem chtěl ve 4 letech, ale určitě jsem nechtěl jako měnit pohlaví, protože jsem si hrál s holčičkami a mě ty holčičky vždycky přitahovaly, jako jo. A že bych jim to záviděl, ne, mně to prostě nepřišlo. A hlavně to dítě proba ve 4 letech ani nikdo nic nevykládá. Přece ta tvořivost a ta fantazie je neskutečná, obrovská těch dětí. A je to tam, jsem to taky řekl, představte si, že díky té genderové ideologii, která proniká do toho školství, zde neukázal ty příručky, neuvěřitelné příručky, jako vy dáte dítě do školky a po nějakých 5-6 nějakých sezení vám přijde holčička, neřekne vám tatínku, ale ahoj dvojko, já už nejsem Jaruška, já už jsem Jaroslav. A teďka to dítě vám tohle skutečně řekne, vy tomu nechcete věřit. A že mu to začnete vysvětlovat, protože ona, ta holčička vám řekne, že má argumenty, že se chce hrát ten fotbal, jak zmiňoval Patrik Nacher, tak mu tatínek říká, ale to je v pořádku, to je normální v tém věku. Ne, paní učitelka říkala. A teď to dítě se zmíní v té školce a vy za to budete trestně stíhaní. To tam, to prostě je neuvěřitelné. Manželství pro všechno, prostě tak, jak je to podaný, prostě nemůže projít. To prostě nejde. A na, jako zmíním ještě registrované partnerství, přesně zase, jak řekli řečníci, nebudeme chtít další požadavky. Ne, salámová metoda a ono to jede. Ono to jede. Je to už zakotveno v našem právním systému postupně pod různými názvy. A my to nevíme. My to nevíme, ale je to tam. A to je prostě nebezpečné. To je pro tuto společnost a pro tradiční rodinu opravdu nebezpečné. Protože když to neprojde poslaneckou sněmovnou, že Zdenku, tak to zkusíme přes ústavní soud. A ústavní soud a pan Rychlický a poslední kauza ze Šátkem, nechci se k tomu vyjadřovat, protože bych byl zase zahulovat. A na závěr to trošku odlehčím. A jak Zdenek říkal, akceptace. Já si myslím, že tolerance je v naší společnosti naprosto běžný a zavedený slovo a není na něm nic špatného. Toleruje se muž, žena, muž, tolerují se naše děti, jejich nápady, na toleranci není nic špatného. Akceptace, to by mě teda asi v tom případě mohl někdo potrestat za to, že když budu mluvit s homosexuálem, tak třeba nebudu mluvit jako takhle a nepozdravím ho ahoj, jak se máš. Víš, já nevím, jak bych s tebou jinak hovořil, můžu normálně, nebo musím tady tímhle s tím tónem? Rozumíte mi? Kam až to může ta absurdita dojít? Akceptace? Ne. Zdeněk Jitra je můj skvělý kamarád. Já ho mám rád. A mě nevadí, že je homosexuál. Já mám pak s těma lidma si jdu dát i sednout. Oni jsou naším kulturním obohacením.
protože jejich pohled na naši společnost a naše běžné věci, jaké vidí muž a žena, jsou jiné. A já si s nima rád sednu na pivo, protože mě tečou slzy smíchu. Mě bolí žgranice a bolí mě břicho, když se s nima bavím. Takže akceptace? Ne. To je nesmysl. Nikdo si přece nemůže vyžadovat, aby menšinu, většina naprosto respektovala. To prostě není možné. Tady musí být jen a pouze ta tolerance. A o tu se snažíme, protože ta je prospěšná pro tu společnost. Já vám děkuji za pozornost. Tak, dobrý den, já vás zdravím. Tak já jsem pouhý obyčejný občan této země, mimo jiné otec rodiny, a zabývám se touto tématikou Istanbulské úmluvy právě protože mi záleží na budoucnosti mých dětí. Tady padlo jméno Marián Kufa. Já si myslím, že je to osoba, která nějakým způsobem nám i Čechům hodně pomohla v tom, že na Slovensku se tohleto téma Istanbulská úmluva začalo řešit už před dlouhou dobou a jak si ten plamínek té informovanosti přeskočil k nám. A mnozí, myslím si, že i církevní představitelé nějakým způsobem pochopili, že je to vážné téma. A já teď řeknu něco zvláštního, možná trošku netradičního. My jednou budeme Istanbulské úmluvě asi děkovat za to, že možná tady to řekla Nina Nováková, v podstatě Istanbulská úmluva je nástroj, který nám krásným způsobem pomohl v tom, že jsme dokázali společnosti, nebo dokazujeme společnosti nějak srozumitelně vysvětlit, co je žena. Jo. A prakticky díky Bohu za to, že ty postkomunistické země zakusily tu zkušenost totality, protože právě o to víc jsme obezřetnější a opatrnější a řídíme se pravidlem důvěřu, ale prověřu. Já si myslím, ale že by tady ještě bylo dobré, vzhledem k tomu, že sledujeme taky tu situaci na Slovensku, asi taky víte mnozí, že teď se tam vlastně jedná o tom zrušení podpisu pod Istanbulskou úmluvou. To je teď aktuální téma před volbama a je dost možné, že se o tom bude hlasovat v průběhu tohoto týdne, takže to téma tam taky jako docela je živé. Mimo jiné vás můžu ujistit, že Slovenský dohovor za rodinu, který nějakým způsobem se angažuje v této iniciativě, tak vlastně je informujeme i o tom našem semináři, který tady probíhá, posíláme jim audio a oni to v přímém přenosu vysílají. Tam u nich na Slovensku je tam obrovský zájem o to, sledovanost, takže to je jenom tak pro informaci, ale myslím si, že by bylo dobré se nezabývat otázkou jenom neratifikovat, ale mimo jiné taky odmítnout ten podpis. Protože to, že dneska tady máme nějakou vládní konstelaci, která nebude chtít, dejme tomu, ratifikovat, to je hezké, ale taky se může stát, že potom přijde nějaká jiná vláda, která to ratifikuje. No. Nechci předbíhat, ale myslím si, že je dobré se zamyslet na tuto otázku, jestli, když už je to tak absurdní, nebo možná trošku předbíhám, možná ještě k tomu musíme trošku dozrát, ale určitě považovat taky nad tím, že by bylo dobré odmítnout ten podpis, protože tady, jako, jak to tak sleduju dneska ten seminář, tak vidím jednoznačně, že prakticky bublina praskla. Jo. A tady už ti obhájci Istanbulské úmluvy už nemají žádné argumenty. Jo. Pokud mají argumenty, tak minimum argumentů. Prostě pravda vyšla najevo a tady už k tomu není co dodat. Já se tam vrátím některým otázkám. Ještě bych zmínil té situaci na Slovensku. Měli tam teď pozvaného jednoho hosta, je to teda katolický kněz, ale je to opravdu kapacita ve svém oboru. Darius Oko se jmenuje, je to polský kněz, který zná genderismus líp než samotní genderisté. On prostudoval na různých materiálů a on říká, dneska stojíme před novou totalitou. Totalitou liberalismu. Jo? A ta totalita liberalismu bude horší než komunismus a nacismus dohromady. To je potřeba si uvědomit. Protože dneska politická sféra není rozdělená na pravici a levici, ale na všechno, co je absurdní, v podstatě liberalismus, zahrnuje i to, co je absurdní a mnoho jiných
aspektů a pak kontra vůči konzervativismu. To znamená, dneska se bijou tyto dvě frakce, nebo jdou proti sobě, konzervativismus a liberalismus. Konzervativní postoj smýšlení, to znamená ten normální, zároveň i vědecky podložený, vůči liberálnímu, a liberalismus je prostě, jak tady bylo řečeno, salámová metoda, nebo můžeme říct gumové hranice, on se nikde nezastaví. On se zastaví, až ve chvíli, kdy vypukne občanská válka, když se to tady prostě začne mlet. A nejhorší je na tom to, že, jak to říkal Patrik Nacher, to nálepkování, že některá skupina může nálepkovat, jiná nemůže, jiná je diskriminovaná. A to je právě ten střed. My konzervativci vlastně nemůžeme. Jo? My jsme ti extremisté, fanatici, já nevím co, ale oni můžou, protože oni mají vlastně na své straně média. Oni mají na své straně neziskové organizace a především mají ty finanční prostředky. Protože já si doufám tvrdit, že kdyby tady organizace Tradiční rodina, nebo já nevím, organizace Středoevropská inspirace, případně já nevím, tady organizace paní Jany Jochové, Aliance pro rodinu, měla takové finanční možnosti, jaké mají ty neziskové genderové organizace, tak změníme Evropu. Ne naši zem, ale Evropu. Přesně tak. A to je právě to, co je potřeba si uvědomit. Jak je možné, že tam jsou tak výrazné finanční toky, kdo to sponzoruje, to není náhodný proces, že tam něco takového vzniká, tak náhodně se tady šíří nějaký genderismus. Kdyby to je tak absurdní věc ten genderismus, že kdyby to nebylo finančně podporované, tak už to dávno zaniklo. Tak už to tady není. Já ten genderismus, potažmo liberalismus, vlastně přirovnávám k metastázi v organismu ve společnosti. To je rakovinová metastáze, která se šíří. Pokud ji nebudete vyživovat, tak prostě ona nebude se šířit. Jo? Ale tady vyživují právě ty finanční prostředky, potažmo samozřejmě z toho potom plynou ty neziskové organizace a můžeme říct, že média samozřejmě jsou tomu nakloněny. Já bych se teda vrátil jenom k pár bodům, já taky nechci toho zdržovat. To podstatné, co jsem chtěl říct, že opravdu pokud to nezastavíme zavčas, tak se ocitneme v totalitě. A to, co říkal Pátr Pícha ve svém kázání, to, že někdo, pro někoho to bylo nepřijatelné, to mě velmi mrzí. Jo? Ale pokud by, vzpomeňme si, já jsem mladší generace, ale tak jako znám to z vyprávění, 48. rok, tehdy netušili, co je komunismus. Mnozí naletěli. Jo? Kdyby věděli, kdyby byli prozíraví, tak nemuseli do toho vstoupit. A dneska stojíme před stejnou situací, akorát v opačném gardu. Je to pyramida postavená s dvěma nohama. Všechno, co je liberální, to je prostě gro, to je in, ale ty konzervativní postoje, to je to, co je nepopulární. A já se teda vrátím vlastně k té Istanbulské umluvě. Chtěl bych říct pár takových věcí. Docela mě mrzí, že třeba některé věci nezazněly, když teda můžu říct, že Zdeněk Chytra teda ten mě vyfoukl mnohé body, které jsem tady měl sepsané. Tak já jenom zmíním jednu věc. Slýcháváme argument, že čím vlastně ohrozí Istanbulská umluva tradiční rodiny. To znamená rodinu, muž a ženu. No tak především tím, že chce odbourávat genderové stereotypy. A když orgán Grevio vyhodnotí, že heterosexuální rodina je genderový stereotyp, který je třeba nahradit jinými modely, variantami, inovacemi, no tak jsme u toho. To znamená, dneska usilují, a vidíme to naprosto jasně, usilují o manželství pro všechny. Když bude schválena Istanbulská umluva, no tak jednoduše, nebo schválena, ratifikovaná, bych byl přesný, tak jednoduše stačí, když Grevio řekne, tak podívejte se, to vaše heterosexuální manželství je genderový stereotyp a tím pádem oni mají manželství pro všechny, nebo pro všechno. A je to hotovo, jo? Takže o čem se tady hodně? A když mě vždycky velice pobaví takové ty mediální záležitosti, pan Veselovský z DVTV a podobně, no, takové ty argumenty, no a dokažte mi, že je to genderový stereotyp. Kde to tam máte v té Istanbulské umluvě napsané? To je jednoduchý protiargument. A kde máte napsané, že to není genderový stereotyp?
A jsme u toho. Takže argument proti argumentu. Pak další věc, tady o tom vymáhání vlastně těch nadpráv, nebo dimenšina se domáhá toho, že chce prostě docílit něčeho. Já bych to přirovnal asi k tomu. Představme si, že 4 nebo 3% řidičů se bude domáhat, že chce jezdit přes křižovatku na červenou. No tak co? Prostě těch 96% jako musí ustoupit, protože ty 4% se cítí diskriminované. A jsme u toho. Tak přesně takhle absurdní je manželství pro všechny. A pak tady máme, zaznělo tady téma ta adopce. Jo? V minulém volebním období se za to hodně bojovalo. Díky bohu, že to neprošlo. Sice určitým způsobem ano, v rámci té ústavní definice, v rámci té, toho v podstatě soudnictví se to prosadilo jako individuální adopce. Ale nezaznělo nikde v médiích to, že prakticky, jaký je rozdíl, oni neustále argumentovali tím, když můžou neplodné heterosexuální páry mít děti, proč nebo adoptovat si děti, proč my bychom nemohli si adoptovat děti. Zaprvé bych řekl, že neexistuje právo na dítě, to už tady zaznělo. Za druhé, dítě potřebuje vzor otce a matky, další věc. To je naprosto jasné, jo? Když jsme u toho práva dítěte, tak dítě má naopak právo na své rodiče. Nevím, které dítě by toužilo po právu, aby ho vychovávali 2, 3, 4 homosexuálové, to nevím, které dítě by tohle to řeklo, ale v každém případě si musíme uvědomit jednu důležitou věc. A v tom je ten zásadní rozdíl. Srovnáváme hrušky s jabkama. Jestliže tvrdíme, že homosexuální manželství nebo homosexuální svazek je to stejné jako heterosexuální manželství, tak to je nebe a dudy. Ve smyslu toho, že ty heterosexuální páry nebo ty manželé, když nemůžou mít děti, tak si musím položit otázku, co je ten důvod, proč to dítě nemůžou mít. Je to určitý handicap. Jo? A teď se ptám, když ti dva homosexuálové nemůžou mít děti, proč ho nemůžou? Můžou být oba dva, můžou být plodní. Jo? Je to jasné. To je jasné každému. Kdyby 10 homosexuálů žilo v nějakém svazku, jak si ho nazvou jakkoliv, kolik let jim bude trvat, než splodí jedno jediné dítě, a to už tady řekl Zdeněk Chytrák. A tak jak mě můžou tvrdit, že je to úplně to stejné? No není to stejné. Tak teď řekneme, že příroda je homofobní, já nevím. A teď ještě další věc, jako tady nechci, aby to vyznělo, že prostě proti někomu něco mám, já mám ve svém okolí taky spoustu homosexuálů, ale tady kolegyně, žena tvrdila, že se cítí být tím, či oni. Ale kdo mi dokáže, že ten její pocit není schizofrenie, nebo nějaká nemoc, jo? Prostě to je strašně subjektivní vnímání. Někdo může říct, já se cítím jako Napoleon. To znamená, on se stane Napoleonem, v tom chvíli, kdy se tak cítí. Někdo může být přesvědčený o svém pocitu takovým způsobem, to už v tom případě ale odbouráváme psychické onemocnění. Mně připadá, že genderismus je určitá forma sexuální schizofrenie. Asi tak bych to, nevím, co by na to řekli sexuologové, kdyby tohle to slyšeli, ale je to tak, jako na mě to tak působí, protože kde vy mi dokážete, že se pod tím genderismem skrývá skutečně objektivní jakýsi úsudek toho, že jsem tím, čím jsem. Jo? To je subjektivní věc. A pokud by se svět řídil pocity, no tak jsme v anarchii, tak jsme v chaosu, tak jsme v občanské válce. Svět se musí především řídit zdravým rozumem, ale nějakými emocemi a pocity. Ještě bych chtěl zmínit, to jsem tady vlastně říkal, to financování neziskových organizací, že je pro mě záhada, jakým způsobem jsou zvýhodňovány finančně, ať už je to Evropská unie, dotace, v rámci dotací, v rámci vlády, jo, jsou podporovány. Já bych řekl, že možná bychom se měli zaměřit všeobecně na tu problematiku té dnešní doby a ten rozpad těch manželství.
co vlastně může způsobovat to, že měli bychom primárně řešit, jo? Že ta společnost je nějakým způsobem nemocná a ne ještě přispívat k tomu, aby jsme ji rozkládali ještě víc tady těmito různými paskvily. A já si myslím, že je potřeba se taky zaměřit na otázku zvýšení porodnosti, protože my nepotřebujeme jít stejnou cestou jako Němci, kteří vraždí své vlastní obyvatele ve smyslu toho, že zabijí nenarozené děti a potažmo to, tu nějakou tu mezeru, která tam vznikne, tak tu doplňují tím, že vlastně zvou přistěhovalce. Tak já si myslím, že my bychom mohli třeba se vrátit k tomu, že bychom mohli hájit nenarozený život, vrátit se k tomuto, bojovat i za tuhletu věc, protože podle mého názoru zabíjet své vlastní občany je jasné. A to je prostě naprosto nepřípustné. A pak další věc třeba v rámci toho rozpadu těch manželství, tak je dobré se zaměřit nad tím, jestli je pro společnost nějakým způsobem prospěšné, že se všemožnými směry šíří pornografie. Jestli je to přínosem pro tu společnost, anebo je to spíš něco, co vede k úpadku a k degradaci té společnosti. Jestli třeba ty rozpady těch manželství, protože od homosexuálů, mnohých homosexuálů jsem jenom slyšel, podívejte se na ty vaše manželství, jak se vám rozpadají, 50% manželství. Ale neslyšel jsem nějaké řešení, že by třeba se zaměřili na to, proč se ty manželství rozpadají a jestli najdeme nějaké řešení, aby jsme jim pomohli, těm manželstvím. A já si myslím, že šíření pornografie nejenom degraduje výchovu a vývoj těch dětí, které se můžou k tomu bez zábran dostat na internetu a tak dále, a rodiče tomu nějak nezabrání, ale zároveň to degraduje i ten vztah v manželství, protože si myslím, že je to postavené jenom na chtíči, na sobeckosti a opravdu tam chybí úcta a láska. Takové ty, kdybych to zhrnul, tak prostě největší tři problémy, které v dnešní době vidím, je zabránit tomu, aby se genderismus dostal do společnosti. Druhá věc, zamyslet se nad tím, jestli potrat je lidské právo, tak jak je nám to podsouváno, jestli má žena právo zabít svoje dítě. A třetí věc je šíření pornografie ve společnosti, jestli je to nějakým přínosem. Tak to je asi tak všechno. Ještě jednou dobré odpoledne. Já jsem sem přijel z velké dálky s tím, že tedy chci něco říct, jo, a já to prostě, když to řeknu, tak neusím. Já jsem tady vyslechl velmi zajímavé názory teda. A jsou vesměs pravdivé, stavím se úplně za to samé. Tady totiž chtěl bych ještě doplnit pár věcí, jednak k tomu té Istanbulské úmluvě a k tomu manželství pro všechno. Nejsou to dva rozdílné dokumenty nebo dvě rozdílná dění, ale doplňují se a potřebují se navzájem. Je to tak provázané, že jedno bez druhého vlastně nemůže existovat, naplní tu klauzuli toho, proč to vlastně vůbec bylo spuštěno a vysleno. To manželství pro všechny, tady kolega říkal předřečník, že nikdo nemá nárok na dítě, to je pravda, on dokonce nikdo nemá nárok ani na manželství. A to, co jsem já viděl osobně při různých diskuzích s těmi oponenty, které dneska tady nejsou, protože asi to za to nestojí, možná z jejich klupovendu je vybojován, co já vím, anebo opravdu jim došly argumenty. Ale ty argumenty, které uváděly při těch různých televizních sezeních, byly typu, že láska je jenom jedna, i ti homosexuálové cítí tu lásku a proto mají nárok na manželství. Nevím. Myslím si, že to tak není. Dalším argumentem bylo, všichni platíme daně. Proto máme nárok na stejné zacházení a tudíž i na manželství. Já nevím, kde se ta logika v těch lidech vzala, ale těžko to budu přirovnávat k něčemu, co by bylo ještě víc vypovídající nesmysl. Protože platím daně, mám mít stejné postavení, jako každý, není to možné. Ve společnosti absolutně to takhle nefunguje. Každý máme nějaké jiné postavení, jedni mají, protože jsou muži, druzí, že jsou ženy,
třetí ti, že jsou doktoři a lékaři, zase ti, kteří jsou odborníci v jiných oborech, prostě každý máme nějaké svoje místo, které prostě si hájíme a je nahraditelné svým způsobem. Takže to, že platím daň, nikoho neopravňuje k tomu, abych zaujímal stejnou vážnost té společnosti jako někdo, kdo vytváří tady ty hodnoty, jak tedy konkrétní, to znamená děti, tak vlastně i ten základní kámen společenství. A tohle prostě tyto manželství pro každého nikdy nemůžou dle mého názoru nabít na tom, že by to něco znamenalo víc než slovíčkaření. V té Istanbulské úmluvě. V minulém vstupu jsem upomněl jednu věc, nad čím jsem hodně přemýšlel. My tady potřebujeme řešit násilí na ženách. Já ale už nějakou dobu, asi tak posledních 20 let, vnímám v té společnosti jistý posun, kdy ty ženy svým způsobem se to prostředí, proto chápání postavení ženy strašně změnilo a troufnu si říct, že moc k lepšímu. Troufnu si říct, že za posledních 30 let se v této zemi ženy neměly nikdy lépe, co se týče ochrany jejich práv, nároků, které mají, sdílíme stejný trestní i jakýkoliv prostě tu rovinu, jsme si rovní před zákonem, dokonce ještě vnímám i to, že vlastně v některých ohledech už jsou dneska ženy daleko jakoby v té společnosti víc vyvyšovány. Existují kupé pro ženy, kde já si to můžeme zakázat, víte to? Mohla by být, ale ne, my to rádi umožníme, že jo, protože jsme prostě chlapi, muži ze své podstaty a tam to naše chování se očekává v té společnosti. Existují samozřejmě i fitness místnosti, kde můžu mě zakázat, kde je to jenom pro ženy. Takže tohle to si myslím, že není až tak hrozný, jako jo, tak ženy, které se v podstatě mají rádi určité soukromí a to si myslím, že tohle není problém v této společnosti, co bychom teď chtěli řešit, že teda zakážeme ženám mít vlastní kupé, kde teda třeba můžou nakojit své děti a tak dále, mít tam tu ženskou společnost a tak dále. To si myslím, že to je není problém a nedotýká se toho tématu, který teď tady se vlastně řeší. Celkově to vnímám tak, že nejenom, že ty ženy v České republice, ale i v té Evropě mají těch práv zaručených tolik, že není potřeba se ubírat ten pohled vlastně do té Evropy na ty ženy. Když si podíváme na východ a na jih od Evropy, tak naprostá drtivá většina zemí tyto práva absolutně nectí. A tady si myslím, že pokud nějaká světová organizace nebo nějaká lobby chce opravdu pro všechny ty ženy stejné poměry, měli by se teda za to zaměřit spíš na tu stranu, než na nás. Tady prostě není nedodržováno ženské právo. Já to tak cítím, tak to určitě je. Další věc. A jako žena velmi fandím, jo, a i mám, jakoby, nechci tady jmenovat ty lidi, kterých já vycházím informačně, ale vážím si jedné osobě advokáta, který prostě velmi dlouhou dobu v tomto působí a prohlašuje jako žena, že bílý heterosexuální muž je na ústupu. Už to tady jednou padlo, možná dvakrát. Ty ženy dneska jsou v postavení, mají výsady, které nikdy neměly a bohužel někdy jsou i zneužívány. Jak jsme slyšeli různé výpovědi při rozvodech a tak dále, kdy to ženské násilí je opravdu tvrdě prosazováno a tvrdě hájeno i tím systémem samotným, který teď hlásá, že vlastně žádné ženy mají úplně minimální právo, je třeba je navíc nějakou mezinárodní úmluvou bránit a chránit. Není to tak. Já jsem strašně rád, že jsem tady mohl dneska být mezi vámi, že jste se mě mohli vyslechnout. Já ještě jednu věc, jak se tady mluví o tom, že my potřebujeme totiž, co já vím ze svého okolí, ty lidi o ničem nevědí. Opravdu o ničem nevědí. Já jsem člověk, který hodně komunikuje s lidmi, komunikuji s nimi na osobní úrovni, ne na profesní, ne na takové to, jakoby, designové, ale ptám se, jak se dívají na dnešní svět, na své děti. Pozoruju tady ten vývoj v té společnosti už, myslím si, že posledních 20 let. A teď jsem ztratil znít. Všichni lidé vědí. To
Ano. Ty lidi, když dneska zkuste si to vyzkoušet určitě u sebe každý den, zvlášť doma. Bude takhle pátek nebo sobota večer, pozvete si nějaké přátelé, ať už jeden pár nebo dva, nebo nějaké jiné přátelé ze zaměstnání a podobně. A zkuste tady toto téma tam nahodit. Uvidíte ty reakce těch lidí. Už k vám asi nikdy nepřijdou, řekl bych. Tak. Protože to je něco, co ta společnost, a je to s širším kontextem, ta společnost dneska spí. Jsme šíleně konzumní, nestaráme se o to, co se děje venku, co se děje kolem nás, to, že se to děje v Německu, to se nás prostě vůbec netýká. Ono, i kdyby to nakonec se odehrávalo ve vedlejším světě, nám se to vůbec netýká. Dokud se tím můžeme koupit v obchodě večeři, chodit do práce, vydělat peníze, kupovat si zbytečnosti, tak je zatím všechno v pořádku. A ta společnost dneska nereaguje na to, vůbec nereflektuje to, že se tady takhle někde něco takového stane, co je absolutně neuchopitelné. Jistě víte, o čem mluvím, tady kolega, jsme už tady několika teda bylo řečeno ten islám a tak dále, to se všechno děje tady. Já to nechci dostávat tady, protože sem to tady teďko nepatří, ale prostě se to děje, je to zdokumentováno, jsou tady výzvy do těch lidí, kteří vzkazují Evropě pomocí nebo díky svým postavení a vysílají jasné vzkazy prostě, co, jak to chtějí a jak to bude. Jako. A to i tady tyhle ty neziskové organizace, oni se necítí to ne, nějak nebojí se to říkat, že prostě to bude tak a že to takhle chceme. Jo? A oni to prosazují. Co mi teda ještě tady zaznělo, ale k tomu jsme se moc nedostali, ona ta Istanbulská umluva by měla mít nějakou důvodovou zprávu. Když si vezmeme zákonník jakýkoliv, tak potřebujeme takové to vysvětlení, takovou tu kuchařku, jak ty jednotlivé paragrafy v těch zákonech si jakoby pojmout, aby jsme se v nich vyznali a abychom na ně mohli zareagovat. A co já vím, Zdenku, je to tak, ale vlastně neexistuje oficiální překlad toho, jo, to znamená, že toto je opravdu něco, co i ti samotní šiřitelé tohleto myšlenky se za to docela stydí, protože oni vědí dopad té veřejnosti, oni ho cítí. Oni nemůžou s tím vylézt do televize a říct jim, hele, takže teďko je transi, teďko ne, takhle to nebude. Jo? My si budeme dělat děti podle sebe, my se budeme tady ženit, dávat jak svazky třech, čtyř, pěti lidí, jak je nově libo a komu jak je libo. A tohle to teďko jako už přestane platit, tady ty vaše heterosexuální vztahy, manželství a tak dále. Oni vědí, že to nemůžou říct veřejně. Proto se to děje za zády tady těch lidí. Ti lidi opravdu nic nevědí. Jestli můžete pro tohoto věc něco udělat, mluvte s těmi lidmi. Možná to někdy bude bolet a seznam a potkáte se s tím, s tou jako apatičností částečnou v tom, že ty lidi nechtějí být vyrušené ze své komfortní zóny, jak se to dneska říká. To znamená, je to příjemné, dovolená nákup, auto, tohle to nakupování zbytečných věcí, ale to, že to je silně ohroženo. A ta demokracie je úžasná v tom, že každý se může říct svůj vlastní názor. Ale já docela úplně nechápu jednu věc. My máme dneska k dispozici naprosté špičky v oboru, ať už v právu, nebo v psychologii, v psychiatrii, v sexologii, v různých oborech. Jak je možné, že vidím v duelu člověka, který je teda špičkou ve svém oboru, oproti němu sedí někdo, který nemá absolutně žádnou kvalifikaci se takovýmhle věcem vyjadřovat. On má jedinou kvalifikaci a to je jeho politická příslušnost. A já opravdu tady se ztrácí to, že nebo se navízí ta myšlenka, že dneska vlastně odborný názor vůbec nic neznamená. Jestliže já budu odborník a proti mě budou dva, kteří vůbec o tom nic nevědí, a bude se demokratické hlasovat, kdy přehlasují. Ale stejně tak věřím v to, že lidi, český národ je velmi, velmi chytrý a když se mu to řekne tak, jak to je, tak určitě zaujme nějaké svoje stanovisko a myslím si, že se ti, kteří s tímhletím nápadem přišli, mi budou jednou dělit. Děkuji za to. Já moc děkuji za krátké slovo. Pro mě to dneska bylo taky moc, moc zajímavé, ale tady mě vyprovokoval váš, v dobrém slova smyslu, vaše druhé vystoupení. Já, dámy a pánové, já jsem přesvědčena o dvou věcech a to je, není úplně nezbytné, abychom se všichni stali naprostými odborníky na tu jednu legislativní normu. Znovu zdůrazňuji, tady musíme bojovat a říkat poslancům, už vás nikdy nebudeme volit, jestli to odhlasujete. To je důležité. Ale druhá věc je,
to, co byste řekl správně, co nejvíce lidí by mělo se, měli bychom se snažit, aby co nejvíc lidí rozumělo té problematice v širším kontextu. Protože po Istanbulské umluvě přijdou další, jsou další dokumenty a my to tam v tom musíme rozpoznat. A na to, když teda tohle řeknu, tak na to já říkám, já prosím, když řeknete, že vás někde bude 15 nebo 12, já kamkoliv přijedu a když se budeme o tom bavit 2 hodiny, tak to z různých úhlů pohledu pochopíme společně, nebo pochopíte tak, že to rozpoznáte i pak v jiných kontextech, nejenom tu Istanbulskou umluvu. Nesoustředíme se jenom na to. A teda ta nabídka tady je, pokud budete chtít, já jezdím tady všichni vědět, 28. prosince jsem třeba byla v Třinci.